Dobré ráno, milé kolegyně, milí kolegové, vážení hosté. Dostal jsem pokyn z režie, že máme začít, takže dovolte mi, abych vás přivítala na odborném panelu Národního pedagogického institutu, který realizujeme v rámci projektu SIPO. Mé jméno je Helena Plicová a stejně jako minule, čili na minulém odborném panelu, vás budu provázet i dnešním programem. Tentokrát jsme ten odborný panel zaměřili na kvalitu dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků a jejich autoevaluaci ve vzdělávacích institucích. V rámci naší klíčové aktivity Kvalita DVPP pořádáme již vlastně třetí odborný panel a jsme velmi rádi, že dnes můžeme zde opět přivítat účastníky, kteří se právě zúčastnili toho minulého červnového panelu, čili zástupce z různých vzdělávacích institucí, kteří se zaměřují na vzdělávání pedagogických pracovníků. A díky tomu, že jste se vlastně přihlásili i do toho dnešního panelu, tak máte možnost vidět, jak se naše práce za ten půl rok posunula dál. Jsme také velmi rádi, že do našeho panelu přijali pozvání i zástupci center celoživotního vzdělávání, nebo tedy dalšího vzdělávání na vysokých školách, především pedagogických fakult. A ještě jednou srdečně vítám ostatní hosty a především tedy dnešní panelisty. Cílem dnešního odborného panelu je vlastně se začít intenzivně mezi vzdělávacími institucemi bavit, diskutovat o evaluaci dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. A pro nás, pro ten projektový tým, bude tak velmi důležitá zpětná vazba právě od vás, od účastníků panelu, k nám je vytvořený výstupům v oblasti evaluace a autoevaluace vzdělávacích institucí. No a jedním z úkolů naší klíčové aktivity Kvalita DVPP je vytvořit model autoevaluace kvality akreditovaného dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků ve vzdělávacích institucích. A proto především spolupracujeme s organizacemi, které poskytují studia ke splnění kvalifikačních a dalších kvalifikačních předpokladů. A stejně tak je si třeba dnes uvědomit, že ty aktivity v tom dnešním panelu se budou týkat převážně tedy studií. No a nyní bych vás seznámila s programem našeho setkání. Program má dvě části. V tom dopoledním programu vás nejprve představíme to, co se chystá, na čem se pracuje v klíčové aktivitě Kvalita DVPP v projektu SIPO. Dále se také podíváme na parametry kvalifikačních studií z databáze akreditací Ministerstva školství, ke kterým se naše evaluace váže. Ten dopolední program se bude dále věnovat výstupům prezentujících osobností k tématu evaluace ve vzdělávacích institucích. Podíváme se na andragogické pojetí kvality a její evaluace, dále na to, jak může vypadat a co může přinést autoevaluace v prostředí vzdělávacích institucí. Budeme pokračovat přes ukázky dvou konkrétních vzdělávacích institucí a jejich postoji k tématu evaluace dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků a dopolední program bude ukončen také ukázkou evaluačních nástrojů k dlouhodobému sledování DVPP. Takže myslím si, že ten program dopolední je pro vás určitě velmi pestrý. Odpolední blok potom bude zahájen 3/4hodinovou obědovou pauzou. Počítáme, že oběd bychom měli tak do 12:10. A tentokrát tedy nezahrnujeme do programu takové ty krátké přestávky, tak abychom neprodlužovali délku celkového panelu. Takže když budete potřebovat samozřejmě odběhnout, tak je to skutečně na vás. Po té obědové pauze pak budou probíhat praktické interaktivní workshopy, a to ve třech skupinách, kde účastníkům těch jednotlivých skupin předložíme námi vytvořené výstupy a budeme se těšit samozřejmě na vaše názory a připomínky.
Ukončení toho odborného panelu plánujeme nejpozději v půl třetí. Tak a ještě vás musím seznámit s takovými organizačními a technickými pravidly pro toto online setkání. Prosím vás, abyste v té první části našeho programu měli vypnuté mikrofony a jestli budete mít vypnuté i kamery a dáte prostor našim vystupujícím, nechám skutečně na vás. Nicméně ze své vlastní zkušenosti vím, jak špatně se mluví do, dá se říct, takového prázdného sálu na obrazovce, jak pro moderátora je potom, tak pro vystupující je určitě příjemnější, když na obrazovce alespoň někoho vidí, což já vidím a je to určitě příjemnější. No a po jednotlivých výstupech potom bude následovat diskuze, pokud budete mít zájem diskutovat, tak se přihlašte prosím a známe tu takovou tu žlutou pacičku a po vyvolání si zapněte mikrofon a kameru. Preferujeme raději tento způsob komunikace, ale samozřejmě pro nějaké ty akutní třeba potřeby můžete využívat i chat. Upozorňuji všechny, že odborný panel budeme nahrávat a ten sestříhaný záznam bude potom uveden na našich webových stránkách. Tak, a je to k těm technickým organizačním věcem. A milé kolegyně, milí kolegové, my se stále ještě nacházíme v úvodu našeho panelu, kde bychom vás rádi obecně seznámili s klíčovou aktivitou projektu SIPO Kvalita DVPP, kde se mimo jiné snažíme s odbornou pracovní skupinou nastavit systém hodnocení kvality dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků ve vzdělávacích institucích. A jak jsme tento úkol pojali, vlastně jak jsme daleko, na jakých dalších klíčových aktivitách pracujeme nebo budeme pracovat, jak plánujeme výstupy, jak ty výstupy na sebe nasedají, navazují, vám představí manažerka klíčové aktivity Kvalita DVPP Monika Šimonová. Takže předávám Monice slovo. Děkuji, Heleno. Dobrý den. V nadcházejících minutách vás provedu klíčovou aktivitou, pro jejíž výstupy je uspořádán dnešní odborný diskuzní panel. Klíčová aktivita je realizována v rámci projektu SIPO, který se zaměřuje na podporu profesního rozvoje ředitelů a učitelů škol. Avšak naše klíčová aktivita vytváří výstupy určené vzdělávacím institucím poskytujícím DVPP, další vzdělávání pedagogickým pracovníkům a taktéž ministerstvu školství. Dlouhou dobu probíhaly diskuze se zástupci ministerstva školství o nastavení této klíčové aktivity, tedy na čem máme ve skutečnosti pracovat. A dnes poprvé po dlouhé době mohu prezentovat její finální podobu i takto veřejně. Pustíme se tedy prosím do představení klíčové aktivity a co se chystá. Cílem naší klíčové aktivity je pracovat na podpoře a na péči o evaluaci a o kvalitu DVPP, a to prostřednictvím tří hlavních bodů. Nejprve vytvořením systému pro externí hodnocení kvality akreditovaného DVPP ministerstvem školství. Co to je, k tomu se vrátím o slide později. Za druhé se zaměříme na podporu na autoevaluaci vzdělávacích programů ve vzdělávacích institucích. A třetí hlavní výstup je věnován prioritizaci DVPP. Pojďme se podívat prosím zblízka, co tyhle tři výstupy ve skutečnosti znamenají. Externí hodnocení. Naším cílem je vytvořit takový koncept, kdy budeme vědět, jakým způsobem, kdo a kdy může externě hodnotit realizaci akreditovaného DVPP. Jak již paní Plicová upozornila, v této chvíli se soustředíme na studia pro splnění kvalifikačních a dalších kvalifikačních předpokladů. Proto pokud uslyšíte během tohoto panelu slovo DVPP, prosím představme si všichni především studia pro kvalifikační předpoklady.
Vytvoříme tady koncept takového externího hodnocení, které je ale opravdu založené na podpoře a na péči, nikoliv na nějakém cíleném a podrobném kontrolování pomocí checklistu, odškrtávání a podobně. Jde nám skutečně o podporu a o péči, o evaluaci. Pro externí hodnotitele dále vytvoříme vzdělávací program a proběhne pilotáž ve všech vzdělávacích institucích, ve kterých vyzkoušíme námi připravený koncept externího hodnocení. Cílem druhého výstupu je vytvořit návrh, principy modelu autoevaluace akreditovaného DVPP ve vzdělávacích institucích. Znamená to, že vytvoříme myšlenkový koncept autoevaluace. Vytvoříme také vzdělávací program pro instituce, které se budou zajímat o tento koncept autoevaluace a rádi by ho vyzkoušeli. Tím vzdělávacím programem je provedeme dovednostmi, praktickými úkoly, ale i přístupem k evaluaci jako takové. A provedeme pilotáž celé autoevaluace ve vzdělávacích institucích. Cílem třetího výstupu, který se nazývá takovým krkolomným názvem prioritizace DVPP, je vymyslet a navrhnout způsob systematického stanovování vzdělávacích priorit pro ministerstvo školství pro určitá období. Pro nás to znamená, pro nás jako pro projektový tým, vytvořit metodiku prioritizace DVPP pro ministerstvo školství, a taktéž na základě této metodiky navrhnout konkrétní prioritní vzdělávací programy pro období následujících 3 let po skončení projektu SIPO. Tento výstup je určen cíleně pro ministerstvo školství. Kdo vlastně pracuje v naší klíčové aktivitě? Kdo tvoří výstupy, které jste teď slyšeli? Jsou to členové akreditační komise a zástupci ministerstva školství, především zástupci ze vzdělávacích institucí, jsme taktéž v komunikaci a v diskuzi s akademickými pracovníky se zaměřením na profesní rozvoj pedagogů a andragogiku a taktéž diskutujeme o nastavení toho konceptu externího hodnocení i autoevaluaci s evaluátoři, tedy s odborníky, kteří se dlouhodobě věnují tématu evaluace. Zde míním především Českou společnost pro evaluaci a taktéž organizaci Schola Empirica. Jakým způsobem vlastně konzultujeme naše vytvořené materiály? Opíráme se o výsledky diskuzí z těchto odborných panelů. Nyní, jak už řekla moje předřečnice paní Plicová, je to už 3. odborný panel k této klíčové aktivitě. Průběžně provádíme konzultace s různými odborníky na poli evaluace. Průběžně taktéž předkládáme části naší tvorby zástupců ministerstva školství, abychom byli v souladu s vizí pro DVPP z pohledu ministerstva školství. A taktéž se chceme důrazně opřít o pilotáž námi navržených výstupů ve vzdělávacích institucích. Jak to vypadá s časem? Klíčová aktivita začala nebo odstartovala v září loňského roku 2021 a v květnu 2023 budeme mít splněné všechny hlavní výstupy. Ta aktivita probíhá v logickém sledu, což znamená, že všechny naše výstupy vytvoříme, následně odpilotujeme a následně upravíme výstupy na základě vyhodnocení pilotáže. Takovým nejdůležitějším milníkem naší klíčové aktivity je již několikrát zmiňovaná pilotáž ve vzdělávacích institucích, která se rozběhne v září tohoto roku, v září 2022. A je na tuto pilotáž vyčleněno období 4 měsíců, tedy konec roku 2022. Tak to je velmi rámcový hrubý harmonogram a pojďme prosím dál. Ráda bych se s vámi podělila o nějaké základní stěžejní myšlenky, kterými jako tvůrčí tým skutečně procházíme a sezbírali jsme je nejenom na základě našich zkušeností, protože, jak už jsem řekla, hlavní myšleny naší klíčové aktivity jsou zástupci ze vzdělávacích institucí, ale tyto myšlenky jsou obohaceny i pohledem České evaluační společnosti a dalších našich partnerů. Jak vlastně vnímáme evaluaci a autoevaluaci? Takovým základním heslem je pro nás myšlenka, že cílem evaluace je učení se.
A znak systematické autoevaluace je pro nás, pro kvalitu vzdělávací instituce. Jinými slovy, pokud vzdělávací instituce provádí systematickou autoevaluaci, je to znak kvality té vzdělávací instituce. To jsou dvě hlavní myšlenky, na kterých stavíme naše výstupy. Protože cílíme v naší evaluaci hodně na dopady DVPP, tedy k čemu vlastně slouží to, že my jako instituce poskytujeme další vzdělávání pedagogů. Jaké jsou ty dopady ve škole? Co se děje po tom, co účastník odejde z našich vzdělávacích programů, vrátí se zpět do své instituce, tedy do školy? Jak se vlastně změnilo jeho chování vůči žákům, studentům a podobně? Shodli jsme se na tom, že dopady je velmi důležité, avšak těžké a náročné sledovat. Proto jsme si stanovili takovou základní myšlenku, že ty dopady můžeme nejlépe sledovat v době, kdy účastníka ještě držíme v rukou, což znamená, kdy účastník navštěvuje naše studia. Znovu vracím pozornost k tomu, že když momentálně mluvíme o DVPP, máme tím na mysli dlouhodobá studia. Což znamená, že v době, kdy účastník navštěvuje naše studia, v té době můžeme nejlépe a nejprecizněji sledovat dopady toho našeho vzdělávání. Jak už jsem zmínila, druhým principem je myšlenka, že dopady jsou důležité, ale my víme, že se těžko měří a těžko se hodnotí. Proto se v rámci našich výstupů soustředíme hlavně na evaluaci principů, které vedou k těm dopadům. A co to vlastně je, ty principy vedoucí k dopadům? To znamená, ten hlavní princip je reflexe, průběžná reflexe, což znamená, že instituce se v průběhu vzdělávání ptá, kam to všechno vede a vede k reflexi i přemýšlení i ti samotní účastníky. Kam vede to, že ten účastník navštěvuje naše studia, co se s tím děje dál. A druhým základním principem je, že reflektujeme jako instituce to, jak se naši účastníci učí. Tedy jaké jsou podmínky pro učení účastníků a jaká je práce lektora. Zda lektor zařazuje praktické úkoly a propojuje teorii s praxí. Ještě shrnu jednou. Principy vedoucím dopadům jsou především dva. A to první je provádění reflexe a autoevaluace. Celou dobu toho vzdělávání se ptáme, kam to celé vede. A za druhé je to reflexe toho, těch podmínek učení našich účastníků. Další důležitou stěžení myšlenkou je myšlenka hodnocení dopadů versus průběžné hodnocení. Dopady jsou pro nás velmi důležité, ale my víme, že je náročné je sledovat. Můžeme se na to také podívat z tohoto pohledu. Hodnocení dopadů je vlastně sumativní hodnocení. A průběžné hodnocení, to, které se děje v průběhu vzdělávání, je formativním hodnocením. Pro nás to průběžné hodnocení je velmi důležité, protože to je to, co nám řekne, co příští pondělí máme v našem studiu změnit, co je důležité průběžně měnit, aby byla zachována kvalita našeho vzdělávání. V celkovém konceptu hodnocení, evaluace jako takové, je tedy daleko více prostoru pro průběžné hodnocení než na hodnocení dopadu. To, že teď mluvíme hodně o hodnocení dopadů, neznamená, že upustíme od průběžného hodnocení a budeme se soustředit pouze na dopady. To tak rozhodně není. Musíme systematicky evaluovat průběžné hodnocení, ale věnovat i část toho celkového hodnocení pohledu na dopady. Pokusit se my jako instituce se dohlédnout na dopady do praxe našich účastníků. Takový myšlenkový model, který nám pomohl ukotvit výše zmíněné myšlenky, se nazývá Kirkpatrickův model hodnocení efektivity vzdělávání dospělých. Co to je? Je to vlastně model průběžného hodnocení, který se zaměřuje nejenom na to průběžné hodnocení, co se děje v průběhu studia, ale míří i na ty dopady. Má celkem 4 úrovně a vypadá následovně. V první úrovni Kirkpatrickova modelu se ptáme okamžitých reakcích účastníků během studia.
jak se jim líbí naše prezentační materiály, zda jsou spokojeni s výkonem lektora, zda jsou spokojeni s učebnou a podobně. To je taková první úroveň hodnocení, bez které se ale neobejdeme. To, že je na první, jakoby nejnižší míře, neznamená, že se bez ní obejdeme. Vůbec ne. Naopak zde sledujeme ty podmínky pro učení účastníků, o kterých jsem mluvila. Většinou tu první úroveň jsme zvyklé jako instituce sledovat pomocí dotazníků nebo průběžných rozhovorů s účastníky. Další úroveň toho hodnocení už zahrnuje i sebereflexi těch účastníků. Tam se ptáme účastníků, jak se posouvají v průběhu studia, jejich dovednosti, znalosti a postoje, zda dochází k nějakému posunu v jejich kompetencích. K tomu, co se většinou využívají sebereflektivní dotazníky, ale i rozhovory, a je pro nás jako organizátory toho vzdělávání důležité vědět, k čemu vlastně směřujeme tím vzděláváním, jaké mají být výsledné kompetence nebo výsledné dovednosti a znalosti našich účastníků. Další třetí úroveň zjišťování a evaluace už cílí hodně na dopady, protože se tam ptáme na změny v chování účastníků, tedy co se změnilo u našich učitelů či ředitelů v jejich pracovišti, co oni sami změnili ve výuce nebo ve výkonu své práce. To je to změny v chování účastníků. Co účastníci změnili v jejich chování na pracovišti, ve výuce nebo ve vedení svých kolegů, pokud mluvíme o například funkčním studiu pro ředitele škol. Čtvrtá úroveň, ta už je nejtěžší, ale přesto se o ní pokoušíme, protože tam se nám nejvíce odkryjí dopady našeho vzdělávání. Je to vlastně zjišťování výsledků v praxi účastníků, co se změnilo ve výuce těch účastníků a co se změnilo i na straně žáků. Jsme si vědomi, že instituce mají omezené prostory, omezené možnosti lidské, kapacitní i finanční i časové a často není rozhodně v jejich silách dohlédnout na to, zda se něco změnilo v praxi těch žáků a studentů. Proto se snažíme nastavit naši autoevaluaci tak, aby byla organizovatelná a realizovatelná v prostředí běžných vzdělávacích institucí. Můžeme se posunout dál. Já bych teď v tuto chvíli přestala sdílet tuto prezentaci a nazdílím další, kde bych vám ráda přiblížila celkový koncept naší autoevaluace, tak jak je nachystán v naší klíčové aktivitě, a zároveň tím připravím půdu pro odpolední diskuzní workshop. Sdílím obrázek, poprosím jenom paní Plicová, kývnete na mě, že ho vidíte, že je dobře sdílený. Výborně, děkuju. S naší tvůrčí skupinou jsme se shodli na tom, že je důležité tu autoevaluaci vnímat ve čtyřech základních fázích. A to, co je nutné evaluovat, sledovat a reflektovat ještě před zahájením samotného vzdělávacího programu, co je nutné sledovat v průběhu vzdělávacího programu, co je nutné sledovat, evaluovat na konci vzdělávacího programu, a v souladu s Kirkpatrickovým modelem, ale i v souladu s tou myšlenkou, že cílíme i na dopady, jsme se rozhodli zařadit i čtvrtou fázi pro autoevaluaci, která se ohlíží po konci vzdělávacího programu s určitým časovým odstupem na dopady vzdělávání v praxi účastníků. Graficky si to prosím představte tak, že zde máme skupinku účastníků, to jsou žluté postavičky. V evaluaci, v autoevaluaci hodně funguje samozřejmě především vzdělávací instituce, ta je v naší grafice znázorněna jako domeček, jako neživá záležitost, ale je to vzdělávací instituce ve smyslu organizačního garanta i odborného garanta. A samozřejmě na poli evaluace, ale vůbec i průběhu toho vzdělávacího programu velmi působí i bílý panáček, což je grafika znázorňující lektory, tutory, vedoucí stáží, ale i oponenty závěrečných prací a členy komise. Každá z těch fází, tedy čas, kdy provádíme jako instituce evaluaci, má trošku jiný cíl a zjišťujeme trochu jiné záležitosti. Cílem první fáze
té evaluace v první fázi je přizpůsobit vzdělávací program s aktuálním potřebám studijní skupiny. Což znamená, že se zaměřujeme v tom zjišťování na vzdělávací potřeby účastníků a jejich vstupní úroveň kompetencí. Druhý bod je velmi důležitý i z hlediska Kirkpatrickového modelu, kdy budeme cílit na to, abychom zjistili, zda dokází v průběhu i na konci vzdělávacího programu k nějakému posunu účastníků ve znalostech, dovednostech, postojích a tak dále. V průběhu vzdělávacího programu provádíme evaluační aktivity k tomu, abychom mohli v případě potřeby udržet tu kvalitu vzdělávacího programu a nastavovat průběžná opatření, aby ta kvalita byla zajištěna po celý průběh, ale také už se díváme i na dopady našeho vzdělávání. Tento postup je možný z toho důvodu, že celý systém, opakuji, teď je momentálně nastaven pro dlouhodobá studia. Samozřejmě, kdybychom se zabývali 4-hodinovými nebo 6-hodinovými vzdělávacími programy, bude situace jiná, ale teď cílíme na dlouhodobé vzdělávací programy. Co zjišťujeme v průběhu? Aktuální posun účastníků v jejich dovednostech, znalostech, postojích. Zjišťujeme neustále jejich aktuální vzdělávací potřeby, zda se změnily od začátku vzdělávacího programu či ne. Ale už se i díváme na dopady, zda se postupně něco změnilo, nějaké drobné věci v praxi účastníků a samozřejmě neustále reflektujeme podmínky, zda my jako organizátoři jsme schopni nastavovat podmínky, vhodné podmínky pro učení účastníků. Na konci vzdělávacího programu je cílem evaluace celkové vyhodnocení vzdělávacího programu a případně jeho revize pro další běh toho studia. Co zjišťujeme? Jak a kam se posunuli účastníci v jejich finálních získaných znalostech, dovednostech, postojích? Zda se nám jako instituci podařilo naplnit cíle a standardy toho vzdělávacího programu, čili studia? Zda jsou viditelné nějaké dopady do praxe účastníků? A zda byly splněny i podmínky pro učení účastníků, o kterých jsem hovořila i jako o základní myšlence nutné pro splnění toho dopadu našeho vzdělávání do praxe účastníků. Po konci vzdělávacího programu s časovým odstupem jeho cílem takového sledování, tedy už studium skončilo, představme si ten časový odstup, takové 3-4 měsíce po dokončení studia, se jako instituce bychom se mohli podívat na to, jaký dopad byl po vzdělávacím programu v praxi absolventů, co a zda náš absolvent používá v jeho praxi, jakých změn si všímá u žáků nebo u kolegů ve škole, ale taktéž, a na to nezapomeňme, protože autoevaluace je cyklická dlouhodobá záležitost, se pokusíme vyhodnotit účinnost těch opatření, které jsme přijali v předchozím běhu studia při provádění autoevaluace. Na základě těchto principů, které jsou zde postižené na tomto obrázku, jsme jako tvůrčí tým vydefinovali 10 základních kritérií pro autoevaluaci ve vzdělávacích institucích. Těch 10 kritérií nebudu teď představovat, protože pro ně je vyblokován čas v odpoledních diskuzích. Odpolední diskuze jsou právě založené na seznámení s těmi 10 autoevaluačními kritériemi a s nimi budete pracovat v diskuzních skupinách. V tuto chvíli končím svoji prezentaci, přestávám sdílet, vracím se zpět k vám do prostoru. Děkuji vám za vaši pozornost. Případně pokud byste chtěli zodpovědět nějaký dotaz, můžete se mě zeptat nebo psát do chatu. A vracím zpět paní Plicové. Děkuji. Takže moc děkuji Monice Šimonové za představení práce v klíčové aktivitě kvalita DVPP projektu SIPO. A jak už říkala, tak máme tu první prostor pro diskuzi. Takže pokud se chce někdo něco zeptat Moniky, tak teď je tady ta správná chvíle. Jsme si vědomi toho, že je celkem brzy ráno, že ještě se je třeba čas na nějaké diskuze, ale přesto teda bych vás chtěla vyzvat.
Takže pokud opravdu nic nemáte, tak pokročíme dál. Nicméně, jak už říkala Monika, tak se může stát, že během panelu vás napadne nějaká otázka a tak je možné se na Moniku kdykoliv obrátit. Ona bude přítomná po celou dobu našeho dnešního panelu a můžete se na ní tedy obrátit a směřovat, nebo směřovat otázku potom také do nějaké té závěrečné diskuze. Tak a po tom úvodním vystoupení nás nyní čeká takový krátký příspěvek k analýze akreditací dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. A jak už jsem v úvodu zmínila, tak při vytvoření modelu autoevaluace ve vzdělávacích institucích pracujeme s kvalifikačními studii. A paní Šimanová to tady zdůrazňovala. Jde o určitě důležitou kategorii v oblasti dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. A z pohledu akreditace vzdělávacích programů bude určitě vždy pro ministerstvo školství tato kategorie prioritní, neboť kvalifikační studia významně zasahují do profesního rozvoje pedagogů a rozšiřují jejich kvalifikaci. A abychom měli představu, vlastně o jakém množství těch vzdělávacích programů dnes hovoříme, jak to vlastně vypadá s počtem všech studií, databázy, akreditací ministerstva školství. Na to se zeptáme pana doktora Mužíka, majitele agentury Evalytics, která se zabývá výzkumem a analýzou trhu. Pan doktor Mužík pro naši klíčovou aktivitu provedl analýzu databáze akreditovaného DVPP ministerstva školství. A z výsledky této analýzy nás nyní seznámí. Děkuji, dobrý den, dámy a pánové, doufám, že se slyšíme. Ano. Výborně, tak já si tady překliknu na prezentaci, doufám, že ji vidíte, prosím jenom potvrzení. Ano, vidíme. Já děkuju za úvod, který řekl spoustu toho, co bych mohl řekl já, jenom vlastně teda symbolicky na konferenci o kvalitě začnu kvantitou. A jak teda bylo řečeno, tak vlastně mým úkolem je vám velmi rychle představit vlastně, jaká je dnešní tržní nabídka DVPP právě na té úrovni studií pro splnění kvalifikačních a dalších kvalifikačních předpokladů. Tím zdrojem, ze kterého já vycházím, je vlastně ta databáze akreditovaných DVPP, respektive jejich žádostí, ono je to kolem nějakých 150 tisíc programů, samozřejmě mimo teda studium. To studia se týká asi 300 schválených akreditací k dnešnímu dni, tedy těch platných a těch schválených, které jsou za poslední zhruba 3 roky. No a abychom teda získali nějakou představu, je to rychle, omlouvám se, bude to ten výstup je malinko monotónní, ale určitě se můžete ptát na všechno, co vás bude zajímat, to tam není. Tak jenom pro tu základní představu. Zmínil jsem tady nějakých asi v aktuální chvíli 300 dostupných akreditovaných programů, přičemž teda nejvíce jich v kategorii studium k rozšíření odborné kvalifikace, ten míče potom tady vidíte rozepsaný, on dává trochu větší smysl vlastně i s ohledem na to, komu, na koho jsou ty jednotlivé programy zaměřené. Jenom tady zmíním, že potom dál teda studium pedagogiky, že vidíte, že je tam nějaký pokles, že to není rovnoměrně distribuováno. Co se týče právě toho, komu jsou určeny, což je tam asi hlavní, tam jsou zachovány nějaké ty proporce, které jsou vlastně, bych řekl, běžně zřejmé v tom rozložení pedagogů podle jejich, podle buď typu škol, nebo podle jejich role. Takže zdaleka nejvíc jich je pro učitele základní škol, hlavně teda druhý stupeň, první, a potom střední odborné školy a učiliště. Já se omlouvám, pane Mužík, prosím, posunujte slajdy, my vidíme pořád jenom ten úvodní. Děkuju. A tak to mě mrzí. Tak děkuju za upozornění. Jestli teda to nefunguje jako prezentace, tak to udělám takhle. Takhle to vidíte v pořádku, graf? Ano, děkuju, ok. Děkuju za upozornění. Tak ještě jednou, jenom pro představu, to rozdělení dle počtu těch akreditací a další slide přeskočím právě ještě k těm cílovým skupinám. Tady jenom pro upozornění, v průměru je ten to jedno DVPP, ten jeden program zaměřený na necelé 3 cílové skupiny. To znamená, že tam to rozvrstvení
Štěstí není to s výjimkou třeba ředitelů škol a školských zařízení, tak je to obvykle pro větší řadu různých typů pedagogů. Co se týče potom vzdělávací formy, to znamená, v jakém formátu ten vzdělávací program probíhá, tak ono opticky tady vypadá, že je to nejčastěji kurz, ale v zásadě si nejtypičtější formou jsou semináře v nějaké buď kombinaci s přednáškama, anebo nějaký cyklus a tak dále, ale víceméně je to, bych řekl, stěžejní formát toho vzdělávání. Co se potom týká toho, kdo vlastně ty programy poskytuje, tak máme dvě hlavní skupiny. Tím prvním typem poskytovatele z hlediska, řekněme, právního statutu jsou příspěvkové organizace a tím druhým jenom o něco méně zase z hlediska počtu těch akreditací jsou společnosti s ručením omezením, to znamená společnosti soukromí. Když se podíváte úplně dolů, máme tam nějakých 7 programů poskytovaných fyzickými osobami, ono to je v reálu dokonce ještě o něco méně. Každopádně platí to, že v podstatě tohleto je otázka, řekněme, právnických nebo obor právnických osob, nikoliv fyzických, což dává i vzhledem, řekněme, ke komplexitě toho typu vzdělávání i smysl. Ať máme trochu lepší ten přehled, kdo vlastně tím poskytovatelem je, tak to já tady uvádím 10 těch hlavních poskytovatelů zase z objemu těch akreditovaných programů, tak u toho prvního už podle koncovky uvidíte, že to je vlastně ten zástupce toho soukromého sektoru, Circle Education, máme tam ale potom právě i státní organizace, dvě univerzity v těch prvních 4 univerzitách Hradec Králové, Palacké v Olomouci a je tady zastoupena i Masarykova univerzita a Ústecká Jana Evangelisty Purkyně. Takže se to nějakým způsobem rozděluje mezi několik důležitých hráčů, ale z té naší 300 těch programů je asi 100 poskytovatelů, přičemž platí, že potom naprostá většina z nich poskytuje jeden, maximálně 2 ty programy má akreditované. To znamená, máme tady nějaký hegemon těch několika nejsilnějších a potom celou řadu takových jako malých poskytovatelů, kteří dělají ten program třeba jenom jeden nebo 2. Z hlediska těch, a to se blížíme trochu zase zpátky k té formě, tak co se týče hodinových dotací, ono je to tady dáno v podstatě, řekněme zvenčí, jaká má být ta časová dotace toho programu. Tam si myslím, že nějaké překvapující věci nejsou, ty se v podstatě dají odhadnout i bez vlastně dívání se do těch dat. Co je ovšem daleko zajímavější, tak jsou cenové nároky na účastníky těch programů. Vidíme, že jsou tady poměrně zásadní rozdíly v tom, kolik zaplatí ten koncový uživatel, to znamená ten pedagog, respektive tam nezohledňujeme to, jestli to platí jako samopláce nebo na to dostává příspěvek od zaměstnavatele. Dokonce tam nehledíme ani na to, jestli ten poskytovatel to má z části dotované z nějakého operačního programu. Zkrátka to je nějaká v uvozovkách ceníková nebo katalogová cena za ten program, kterou by měl ten účastník zaplatit. Vidíme, že jsou tam rozdíly, které ale vyniknou samozřejmě potom lépe z toho hlediska, že každý ten program trvá jinak dlouhou dobu, takže logicky platíme jinou cenu za jiný formát a tak dále. To je vidět dobře na tomhletom grafu, kdy jsme vlastně přepočítali tu cenu na hodinovou sazbu, to znamená celkové trvání toho programu, respektive cena toho programu děleno jeho délka, takže tady vidíme střední hodnotu, medián, že tím se dostáváme z toho, že opomíníme trochu nebo dáváme pryč programy zdarma a programy, které jsou nějak naopak extrémně nákladné, tak vidíme, že i z tohoto hlediska jsou tam poměrně zásadní rozdíly, kdy studium pro vedoucí pedagogické pracovníky je nejdražší, studium třeba pro asistenty pedagoga je zhruba za čtvrtinu. Tam zase platí to, že to má i nějakou logiku, protože manažerské programy obvykle bývají nákladné, takže se to promítá do toho i nějaký obecnější trend. Každopádně závěrem je to, ta cenová nabídka klade různé nároky na účastníky různých druhů toho studia. Tak, za mě je to takhle velmi stručně všechno. Pokud máte nějaké dotazy, tak se vám je pokusím zodpovědět. Kdybych to nestihl nebo to nevěděl, tak tady nechávám každopádně kontakt a můžete mi napsat s dotazem, který byste potřebovali. Já se vám ho pokusím zodpovědět. Takže děkujeme, pane Vítku, za vaši prezentaci. A můžeme se teď zeptat
nebo milé kolegyně, kolegové, můžete se zeptat, co vás zajímá. Jindřiška Naušová, dobrý den. Dobrý den. Já jsem jenom chtěla, mě to velmi zaujalo, děkuji za tu prezentaci, ale ta organizace Circle Education, já jsem jenom teď rychle koukla do té databáze. Tam je malinko problém v tom, že ty jednotliví realizátoři ne vždycky správně ta studia označují. To znamená, oni označili studium pro ředitele X programů, které prostě jsou osmihodinové, vůbec vlastně nejsou tím kvalifikačním programem. Takže ono s tou databází je potřeba pracovat opravdu velmi opatrně, protože ne vždy jako v tomto množství jsme schopni to přepisovat, protože tady v podstatě jsou všichni účastníci, kteří sami akreditace podávají nebo o tom něco vědí a mnohdy se prostě stane, že ta studia jsou chybně zařazena. Takže ono možná to, mě to poměrně překvapilo, protože hodně samozřejmě těch kvalifikačních programů mohou dělat pouze vysoké školy nebo zařízení pro DVPP, tudíž bych je očekávala právě na tom vrcholu. Takže jenom chápu, že asi jste s tím pracoval tak, jak ono to tam bylo označeno a proto mě to překvapilo. Takže jenom jako poprosím, když někdo pracujete s tou databází, tak malinko opatrně třeba kontrolovat i hodiny oproti těm typům těch studií, protože ne vždycky to koreluje. Rozhodně studium pro ředitele škola školských zařízení nemůže mít 8 hodin, takže pak to znamená, že oni špatně, ta organizace zadala tu oblast toho programu. Ale jinak děkuju, bylo to určitě velmi zajímavé pro mě. Já vám taky děkuju, paní Naučová. Já tam ještě doplním, ano, to je poměrně obvyklý problém právě z hlediska kvality těch dat, že ten administrátor, respektive kdo tu databázi vyplňuje, tak často nepochopí buď některé kolonky, jako že má napsat trvání programu do trvání programu, ne do ceny, což samozřejmě nám pak komplikuje tu analýzu. A další problém je, že se v podstatě zapisuje do kategorií, který vlastně tím buď ani nesplňuje ty podmínky. Takže tohle to tady platím a děkuju za tu připomínku, že to riziko toho datového zdroje takovýhle je. Takže já bych také chtěla poděkovat paní Jindřišce Naušové z Ministerstva školství za tuto připomínku, která je velmi určitě důležitá a bychom si neskreslili ta data, která prostě opravdu by měla být validní. Tak ještě nějakou připomínku nebo dotaz? Jestliže ne, tak děkuju, pane Mužíku, za váš... Já taky děkuju, mějte se krásně. ...spolupráci s námi. Tak a o další příspěvek bych chtěla požádat paní docentku Danu Knotovou z Ústavu pedagogických věd při Masarykově univerzitě v Brně. V názvu jejího příspěvku se objevují slova kvalita, formalismus, profesionalita, evaluace, což jsou vlastně termíny, kterými se v naší profesi určitě všichni často zabýváme a snažíme se, aby to, co děláme, bylo skutečně přínosné a nebylo jen formální. Takže bych prosila paní docentku o její příspěvek. Děkuji za slovo. Také já zdravím všechny. Moje povídání teď obrátí vaši pozornost od těch konkrétních informací, které jste měli od mých předcházejících dvou kolegů, k takové trošku možná teoretické rovině toho, co tak stojí implicitně za tím, co je dnešním tématem toho odborného panelu. A tím hlavním podle mě je právě pojem kvalita. S pojmem kvalita ale souvisejí i všechny ty další termíny, které budou obsaženy v tom mém krátkém, nebojte se, že to bude nějaký jenom teoretický dlouhý příspěvek. A v tom mém krátkém povídání se prostě zmíním o těch, podle mého soudu, základních pojmech, které se velmi úzce vztahují ke kvalitě. No a evaluace je vlastně součástí kvality. Takže z těchto důvodů nabízím ten můj
příspěvek nebo ta témata, které v něm jsou. Já se ho pokusím sdílet, pokud by se mi to nepodařilo, protože včera na generálce se to nedařilo z nějakého důvodu, ale jsme domluveni s paní kolegyní Šimonovou, že by případně to nasdílela ona. Tak chvilinku, já se jenom o to pokusím. Jak jsem už prezentovala, tak tím základním je pojem kvalita, ale na něj navazují důležité pojmy formalismus, profesionalita, evaluace. Co je tedy vnímáno z hlediska takového možná teoretického pojetí jako kvalita? Kvalita, jestliže ji vnímáme jako předmět hodnocení, tak samozřejmě podstatné je, abychom měli vymezené nějaké operacionalizované ukazatele. A samozřejmě to jejich vymezení musí být jak z hlediska kvantity, tak samozřejmě z hlediska kvality. Proč vlastně sledujeme kvalitu? Obecně. Pochopitelně je to z toho důvodu, že se snažíme obracet pozornost na uplatňování takových postupů nebo samozřejmě následně i opatření, které by buď zachovaly nebo samozřejmě pozvedly úroveň kvality. No a úplně to samé, když se oprostím od té obecné roviny, platí i v tom pojetí DVPP. Obecně, když se analyzuje ten pojem kvalita, tak se analyzuje ve třech takových základních oblastech nebo ve třech pojetích. A první je tedy deskriptivní, druhé normativní a třetí evaluativní pojetí. Pokud tedy se podíváme na to deskriptivní, možná analytické pojetí kvality, tak to je opravdu takové možná až věcné vymezení charakteristik. Ve smyslu tedy takovém, jestli ta třeba služba nebo v našem případě vzdělávací nabídka, vzdělávací program má tyto a tyto kvality a to tedy nějaké vlastnosti nebo charakteristiky, pak víme, že je to vzdělávací program. Když to řeknu jinak, tak můžu použít příklad. Jak víme, že tenhle předmět je židlí? Proč je to židle? Jinými slovy, musí mít nějaké vlastnosti, charakteristiky, abychom to věděli. A to samé platí v našem případě. Jak tedy víme, že to, čemu my říkáme vzdělávací program, je vzdělávacím programem? Jinými slovy, je to vlastně tato rovina deskriptivní, je hodnotově neutrální, neobsahuje žádné sdělení o tom, jestli je to dobrý program nebo špatný program, nebo dobrá židle nebo špatná židle, my víme jen, že je to židle. To druhé pojetí, kterému říkáme tedy normativní pojetí, tak to normativní pojetí už samozřejmě v sobě obsahuje hodnocení. A to na základě určitých cílů nebo požadavků nebo snad i očekávání, které jsou spojované s tím předmětem našeho hodnocení, tedy například se vzdělávacím programem, pak už máme vymezena určitá kritéria kvality a máme dokonce mít stanoveno, v jaké míře musí dosahovat těchto kritérií, abychom o nich mohli například říct, že je to dobrý nebo špatný program. Samozřejmě to je od toho nejlepšího k nejhoršímu hodnocení, ale mezi tím může existovat celá škála dalších hodnotících kritérií. V této souvislosti, ale s tím normativním pojetím, můžeme uvažovat také o perspektivě různých aktérů, kteří to hodnocení vlastně realizují, to normativní. Například to může být z pohledu těch samotných vzdělávajících se, nebo tvůrců politik nebo financujících subjektů, ale také může jít o pohled organizací, které právě zaměstnávají pedagogy,
Samozřejmě ty organizace jsou nejrůznějšího typu, jak ve školském, tak ale i v neškolském sektoru. Ale můžeme také v tom normativním pojetí uvažovat o tom, jak definují kvalitu různé odborné diskuze v pedagogice o tom, jaký by měl být pedagogický pracovník nebo jaké by měly být profese pedagogických pracovníků. A to všechno vstupuje samozřejmě do stanovování kritérií, vymezení konkrétních kritérií. No a domnívám se, že tohle je v současné době v souvislosti s DVPP otázkou velké diskuze. Když zjednoduším to normativní pojetí, tak je to samozřejmě vždycky jakási sada hodnotících kritérií. Ale v souvislosti s těmi kritérií připomínám, že se vždycky mluví o takzvaných tvrdých a měkkých, nebo o takzvaném minimálním standardu versus nějakému ideálu. Můžeme ale taky uvažovat o tom, jaké jsou zdroje těch hodnotících kritérií, jak jsou formulovaná ta kritéria. No a k čemu mají taky sloužit? Neboli velkým tématem je funkce hodnotících kritérií. Když tedy něco hodnotíme, proč to hodnotíme? Co z toho bude dál vyplývat? Když se zastavím například u těch tvrdých kritérií pro vymezování kvality, tak ty se velmi běžně používají. Nakonec pan kolega přede mnou o mnohých těch tvrdých kritériích, o konkrétních datech vlastně hovořil. Ale velmi často teda to používají právě financující subjekty. Zdá se, že jsou zdánlivě čitelné a poskytují nám teda nesporné a jasné údaje. Ale s těmi tvrdými kritériemi se pojí dvě zásadní obtíže. Podle mého jednak není snadné tato kritéria nastavovat tak, aby stejným způsobem, nebo abychom je mohli stejným způsobem aplikovat v různorodých prostředích, kde je vzdělávací program realizován. Je samozřejmě realizován nejrůznějšími poskytovateli. Nakonec ten jejich seznam jsme před chvílí viděli. I když, jak všichni víme, byl určitě neúplný, ale je to právě v souvislosti s tím, jak je tedy vlastně dokonalá ta databáze, ze kterého data jsou vytahované. No a dále je velmi obtížné význam těch naměřených exaktních hodnot s ohledem na kvalitu správně interpretovat. Ta interpretace samozřejmě vyžaduje rozsáhlé znalosti, zkušenosti a to ideálně ve stejné činnosti nebo ve stejné oblasti, v níž teda probíhá to zjišťování kvality. Tedy je shoda v oblasti, řekněme, akademiku, že kvantitativní kritéria nevypovídají přímo o kvalitě, ale jsou spíše nepřímým indikátorem, i když velmi žádaným. No a je třeba doplnit právě ta tvrdá kritéria takzvanými měkkými, to znamená určitým kvalitativním vhledem. A právě součástí toho kvalitativního vhledu je odborná reflexe. A to se v této chvíli dostáváme už vlastně k evaluativnímu pojetí kvality. To evaluativní pojetí kvality, ještě než ho představím, tak snad teď mě napadla myšlenka zastavit se ještě u toho tématu standardu, o kterém jsem před chvíli říkala, že tedy v souvislosti s těmi normativními kritériemi se uvažuje o tvrdých a měkkých kritériích, ale také o minimálních standardech versus ideály. Ty standardy, to je velké téma DVPP obecně teda ve všech vzdělávacích nabídkách, které se v rámci těch pedagogických profesí objevují. A obvykle
ty standardy bývají spíše procesně orientované, formulují jakési rámcové představy o žádoucím jednání s ohledem na určitý kontext, kterým například může být teda dosahování nebo naplňování cílu nějaké konkrétní organizace. Ale velice často se k tomu připojuje i jakési řešení aktuálních potřeb jak účastníků, tak zaměstnavatelů v nějakém konkrétním prostředí. Například v nějaké konkrétní lokalitě, v nějakém konkrétním obvodě, okrese, ale samozřejmě i taky v nějaké třeba konkrétní pedagogické profesi. Vrátím se zpátky k té evaluativní rovině, kterou jsem už tak trošku nakousla. To evaluativní pojetí doplňuje kvalitu o ten hodnotící proces. Jsou již stanovená, alespoň mělo by to tak být, hodnotící kritéria, ale celá ta tedy procedura hodnocení, do níž patří taky hodnotitelé. No a pochopitelně cílem toho evaluativního pojetí kvality je vynášet tedy soudy o tom, jaká je kvalita. V našem případě tedy kvalita vzdělávacího programu. Bez ohledu na pohled, jestli tedy je pohled externí nebo interní hodnocení kvality, tak vlastně není možné stanovovat kritéria a postupy hodnocení, aniž bychom dříve neměli vymezené, co se vlastně kvalitou v dané oblasti míní. V našem případě toho našeho tématu DVPP vlastně bychom měli mít jasně stanovené, co se tedy míní kvalitou v případě realizace vzdělávacího programu. Když zjednoduším tu moji otázku, tak co je kvalitním vzdělávacím programem v rámci DVPP? Myslím si, že to je velká otázka i do diskuze třeba odpolední. Teď k dalšímu pojmu, a to je ten pojem formalismus. Nemůžeme dnes tedy ten formalismus vidět jenom jako takové zjednodušené přednostňování formy před obsahem. Dnešní pojetí, současné pojetí formalismu vychází z toho funkcionálního pojetí, kdy je opuštěna myšlenka, že existuje jediný správný postup, jediný správný přístup. Z našeho pohledu tedy jediný správný přístup ke kvalitě vzdělávacího programu. To současné funkcionální nebo funkční pojetí můžeme aplikovat na to naše téma, je takové, že nás nemůže zajímat jenom to, jaký je vzdělávací program nebo jaká je vzdělávací instituce, ale také, jak fungují, jak program ta instituce. Prosazuje se tam vlastně uznání jakéhosi subjektivního prvku, nebo můžeme říct také nějakého prvku ad hoc, například při organizaci vzdělávacího programu, nebo úpravy jeho obsahu, nebo z hlediska například uplatňování specifických metod, které se ukazují jako přínosné, potřebné, nebo i očekávané, ať už od účastníků nebo organizátorů. Jestliže vztáhneme ten pojem formalismus ke kvalitě, tak skutečně musíme opustit tu myšlenku jediného správného postupu a řešení. Musíme uznat to, že ke vzdělávání, a teď tedy nemluvím jenom o vzdělávání dospělých, lze přistupovat mnoha způsoby a relevantnost se určuje podle přínosnosti, například na základě poznání potřeb účastníků. A nemůžeme tedy zdůrazňovat pouze nějakou celospolečenskou významnost.
důležitost, potřebu. Když zjednoduším ten vztah formalismu a kvality, tak dá se to popsat jednou větou. Kvalita ve vzdělávání se odráží v jeho funkčnosti při respektování formálních kritérií, norem a předpisů. Teď k pojmu profesionalita. Ve vzdělávání je samozřejmě pojem kvalita a formalismus důležitý, no ale proč se všechno to děje? Samozřejmě proto, abychom měli dobré profesionály. A z hlediska toho současného pojetí profesionality nejde pouze o nějaké očekávané, žádoucí, někdy snad až elitní kompetence. Já v této souvislosti často připomínám, když se mluví o kompetencích pedagogů, takže jsou to někdy až takové představy, že v pedagogovi vidíme kombinaci Jamesa Bonda a matky Terezy. Od jednoho pólu k druhému. Charismatická bytost, akční, ale zároveň empatická, pomáhající. Skutečně někdy jsou to až velmi ideální a elitní kompetence. V současné době tedy profesionalitu spojujeme s velkým důrazem na reflexi. A to těch procesů, které se v rámci vzdělávacích programů, vzdělávacích nabídek, když to zobecním, děje. To znamená, ta reflexe procesu musí být vždycky ale s účastníky vzdělávání. U nich tedy nějakým způsobem ovlivňujeme jejich kompetence. Je tady připomenutí jedné definice, která je podle mého soudu pro nás velmi vhodná z hlediska toho našeho tématu, a tedy, že profesionalita je vždycky spojena s reflexivním hledáním. Právě to reflexivní hledání nebo reflektivní a reflexivní procesy jsou součástí hledání kvality. Neboli připomínám tady to, že ten proces kvality je neustálým procesem, procesem hledání, procesem neuzavřeným. No a když se dnes hodně zdůrazňují různé konstruktivistické teorie a přístupy, tak vlastně ten proces toho hledání nám dekonstruuje to, co tvoří obsahy, existující postupy, užívané metody, nebo jak vidíme profesní kompetence. Jak tedy to souvisí s potřebami účastníků nebo i s těmi celospolečenskými výzvami, požadavky. Je tedy hledání kvality vždycky spojeno s reflexivní profesionalitou. No a jedna z cest ke zvyšování kvality ve vzdělávání dospělých, ve vzdělávání pedagogů, je tedy, že vzdělavatelé a účastníci jsou vždycky vnímáni jako participující profesionálové. Zdá se to banální tvrzení, říkáte si určitě, teď to jsme slyšeli už mnohokrát. Ale v samotné praxi často narážíme na to, že tomu tak není. Že jsou to jakoby dva oddělené světy. A teď několik málo poznámek k evaluaci. Všichni víme, co je evaluace, ale je to vlastně odborná reflexe kvality. A vstupuje do ní mnoho prvků, okolností a nejsou to jen předpisy nebo pravidla nebo vyhlášky, které pochopitelně ale patří do evaluace. Tedy nejde o pouhé nějaké mechanické opakování nebo negování formulací, které se objevují v předpisech pravidle. Cílem evaluace by tedy neměla být nějaká smršť zpráv nebo bombardování nějakými analýzami. V nich jsou žádosti, které směřují na upřesnění informací, kde se realizace vzdělávacího programu odchyluje od právě třeba předpisů pravidel. Proto
aby se ta odchylka mohla příště opravit. Ona možná, ta odchylka je žádoucí, je potřebná a vede třeba ke zvýšení kvality. Takže zpátky takovým kruhem k těm pojmům a vlastně i k tématu toho našeho dnešního potkávání. Tak více určitě jak 20 let se už zdůrazňuje evaluace a reflektivní procesy a jsou součástí toho aktuálního profesionalizačního pojetí pedagogické práce. Jestliže užijeme tedy konstruktivistickou terminologii, tak právě reflektivní procesy nám pomáhají dekonstruovat tradiční, ty normativní návyky. A tím samozřejmě přispívají ke kvalitě. No a vedou také k participujícímu partnerskému přístupu, které snad vedou k profesionalitě s užitečnými kompetencemi. O kvalitě dnes vypovídá právě ta samotná existence procesu evaluace nebo autoevaluace. To znamená, vznikají určité soudy, hodnocení, názory, ale také inspirativní myšlenky, které ukazují právě na to, že nejsou strnulé, rigidní přístupy ke vzdělávání. No a to, že se kvalita stává centrem zájmu, je samozřejmě například i to dnešní téma odborného panelu. Takže nejenom v rámci tohoto odborného panelu, je samozřejmě celá řada odborných diskuzí na to naše dnešní téma. Takže to bylo v rychlosti trochu, řekněme, teoretického rámce k tomu dnešnímu tématu. Takže děkuji za pozornost. My také děkujeme, paní docentko, za velmi zajímavý příspěvek. Já si myslím, že kvalita je pro naši práci velmi důležitá, opravdu se jí vyplatí věnovat a je fajn, že, jak říkáte, že se o ní v současné době hodně hovoří, nejen tedy v naší klíčové aktivitě projektu SIPO, ale také tedy i na jiných různých fórech, takže to je fajn, že to tak je v současné době. A já bych chtěla vyzvat vás, účastníky našeho panelu, jestli máte dotaz na paní docentku Knotovou. Pokud nemáte, tak já snad jenom možná taková výzva na odpolední diskuze, jak tedy bychom mohli, řekněme, definovat to, co je kvalitní vzdělávací program v rámci DVPP. Co vlastně pod tou kvalitou vidím? Že její součástí, to, abychom ji mohli posoudit, musí být evaluace nebo autoevaluace, je zřejmé. Ale když si vzpomenete, co jsem říkala na začátku, máme vlastně nějaká kritéria. Máme nastavené, ať už tomu budeme říkat standardy, kritéria. Nebo se to týká jenom konkrétních vzdělávacích programů. Víme, že jsou nějaké standardy pro studium pedagogiky, pro studium výchovných poradců a tak dále. A nebo to nemáme vůbec o tom mluvit. Tak to je jenom výzva na odpolední. Děkujeme, já si myslím, že je důležité o tom mluvit, že určitě se toho také odpoledním programu dotkneme. Tak nevidím tedy žádné reakce, žádné ručičky nahoru, proto ještě jednou děkuji paní docentko Knotová. A velmi nás těší, že můžeme vlastně v rámci projektu SIPO spolupracovat také s Asociací krajských vzdělávacích zařízení. A právě to je taky taková ta platforma, která se v poslední době také zabývá kvalitou vzdělávacích programů. A členem této asociace je také zařízení pro další vzdělávání pedagogických pracovníků a středisko služeb školám českých Budějovicích. No a jakým způsobem pečují o kvalitu kvalifikačních kurzů v této organizaci, nám představí pan doktor František Rozum. Dobrý den, děkuji za slovo. Pokusím se o sdílení obrazovky. Tak, věřím, že snad. Ano, sdílíte. Děkuju. Ještě jednou krásný dobrý den. Mé jméno je František Rozum a pracuji
v zařízení pro další vzdělávání pedagogických pracovníků a ve středisku služeb školám v Českých Budějovicích. Mám na starosti vedení dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. Ten můj příspěvek bude velmi praktickou ukázkou toho, jakým způsobem se u nás potýkáme v současné chvíli s výzvou evaluace. Je to pro nás v tuto chvíli velikánské téma a přiznávám, že zatím s evaluací pracujeme více takovým intuitivním zorným úhlem pohledu a ta velká výzva pro nás je v současné době ty naše intuice v klidu usadit do odborného pole. Tak věřím, že snad ten můj příspěvek teďka bude doplněním i toho předchozího teoretického příspěvku a velmi věřím, že naše intuice i do těch odborných věcí už zapadá. Abyste měli představu o velikosti naší organizace, v rámci dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků máme dvě pracoviště v Českých Budějovicích a v Táboře a o DVPP pečuje 5 pracovníků, což je hezké číslo, na druhou stranu je zapotřebí ho převést do úvazku a v tuto chvíli se dělíme o 1,5 úvazku. Tak jenom abyste měli představu, že nejsme nějak velká organizace a o veškeré kurzy a o kvalitu těch kurzů pečuje tedy 1,5 úvazku lidí. Takže to bude spíš možná víc minimalistický pohled. Během uplynulého roku jsme realizovali 12 kurzů a v těch kurzů máme zapojeno 11 lektorů. Z hlediska pojetí těch našich kurzů zabýváme se výhradně tím typem studia pedagogiky ve všech těch třech variantách. Nejčetnější máme absolventy studia pedagogiky asistentů pedagoga, v menšině je to vychovatel a v současné době nabývá na zájmu veřejnosti i studium pedagogiky pro pedagogy volného času s tou komplexní přímou pedagogickou činností. O každý náš kurz pečuje minimálně trojice lektorů, vždycky v kombinaci s psycholog, speciální pedagog a obecný pedagog. Zejména u těch takzvaných volnočasářů máme ještě doplněnou lektorskou sestavu o další specialisty, kolegyně, kteří přímo pracují ve středisku volného času nebo jsou vychovatelkami a tak dále. Ten můj příspěvek jsem rozdělil na dvě takové pomyslné kapitoly. Ta první kapitola by měla přinést odpověď na otázku, co pro nás představuje tu kvalitu, respektive kdo je jejím nositelem. A v té druhé části bych rád prozradil, jakým způsobem kvalitu sledujeme a jakým způsobem ji vyhodnocujeme. Rád bych předeslal, že ten typ našich studií, zejména u asistentů pedagoga, je to bohužel tak, že do přímé praxe bezprostředně po studiu odchází pouze jednotky účastníků. Většina účastníků totiž tu kvalifikaci získává spíše pro uplatnění do budoucna. Proto kdybych měl propojit s příspěvkem paní Šimonové, tak se opravdu v tuto chvíli hojně ocitáme v první a ve druhé úrovni Kirkpatricka a naším úsilím v současné době a tou velikánskou výzvou je zaměřit se a dostat se ve vlastní autoevaluaci právě na tu třetí úroveň a pokusit se i v tom minimálním množství dohlédnout do praxe našich účastníků. Tak, pokud otevřu tu první kapitolku, otázku co, tak bezpečně první věc, která je pro nás nositelem kvality, je nastavením obsahu. Ten obsah garantuje samotná akreditace. Tady jsou bohužel poměrně malé možnosti pro nějakou případnou úpravu a změnu v průběhu kurzu. Mám takovou ideu teďka v rámci nově připravovaného standardu, který velmi očekáváme,
tak by za nás, za vzdělávací instituci, byla ideální podoba, pokud bychom do standardu, respektive kdyby tomu standardu byla dána do výjimku určitá disponibilní časová dotace, jak jsme třeba zvyklí z rámcových vzdělávacích programů, kdybychom prostě měli možnost aktuálně reagovat na potřeby studentů. Jsou totiž skupiny, které se vám utvoří velmi bystré a krok za krokem s nimi postupujeme velmi rychle, ale utvoří se nám i skupinky, tak jak to i ve třídách bývá běžné, kde to prostě někde drhne a potřebuje ta skupina mnohem větší podporu. A pak se tedy potýkáme s nedostatkem času. Co pro nás znamená kvalitní obsah? Jednak tedy je to obsah, který splňuje definovaný standard, ale zároveň to, kde už máme možnost nějakým způsobem si upravit a specifikovat, je právě podání konkrétního jakéhosi tématického plánu do akreditace. A pro nás kvalitu zajišťuje právě takový obsah, který je tvořen na základě kompetenčního modelu. Zahrnuje péči nejenom o rozvoj znalostí, ale pracujeme i s dovednostmi a s postoji našich účastníků. A potom je to takový program, který snoubí teorii s praxí. V tuhle chvíli ten standard, tak jak je nastaven, tak je pro nás hodně teoretický, respektive je tam řadu témat a málo času. Takže pokud by se podařilo v novém standardu buď to navýšit časovou dotaci, anebo nějakým způsobem zeštíhlit obsah, tak bychom to určitě také velmi vítali, abychom měli možnost více do hloubky rozvíjet kompetence. Dalším velkým tématem, respektive objektem kvality, je lektor. Jak když jsem před 3 lety nastoupil do té naší organizace, tak v podstatě první v rámci vyhodnocení kvality po tom prvním roce jsme se zaměřili na proměnu lektorské základny. A v podstatě jsem tady vypsal 4 základní kritéria, které na lektory máme. A řada z nich nám trochu propadla tímto sítem a jsou dokonce ta kritéria jsou v pořadí od nejvýznamnější důležitosti pro nás. Klíčovou charakteristikou je pro mě, aby lektor, který přednáší našim studentům, působil v praxi. Aby to nebyl jen čistý akademik, ale aby to byl skutečně člověk, který to, co našim účastníkům přednáší, tak tou praxí i žil. Velmi se nám osvědčila tady spolupráce s pedagogicko-psychologickou poradnou nebo s SPCčky, ale nebo i s kolegy přímo z praxe. Druhým významným kritériem, který máme na výběr lektora, je proklientský přístup. Je to lektor, který je nastaven pro potřeby svých účastníků. Nejde si jenom tu svou lajinu, ale je ochoten přizpůsobovat tu svou výuku potřebám účastníků. Třetí kritérium, které jsme vyhodnotili jako také velmi důležité, je lektor, je pro nás takový lektor, který je otevřený změně, je ochoten měnit své zaběhlé rituály a své předpřipravené PowerPointové prezentace, upustit od nich a jít právě tím kompetenčním přístupem. Zabývat se ve svých přednáškách, respektive seminářích, nejenom předáváním znalostí, ale právě posilovat a rozvíjet dovednosti a postoje těch našich účastníků. Tohle jsou tedy naše zásadní 4 kritéria. Dalším atributem kvality pro nás jsou studijní opory. Jednak ty studijní opory pro mě představují pomůcky. Před 2 lety jsme zřídili kabinet speciálně pedagogických pomůcek. Považuji to za velmi důležité ve vztahu k našemu typu studií, aby na obou pobočkách studenti měli k dispozici rozmanité množství pomůcek, a nejenom studenti, ale i lektoři, které jsou tedy k dispozici oběma stranám. Druhá věc, kterou jsme založili, to je odborná knihovna, kterou ročně doplňujeme zhruba 100 nových titulů, 100 nových titulů.
Knihovna je studentům otevřená přes týden, ale i v sobotu, ve dnech volna v sobotu. Pak tu máme onlineovou podporu, která byla významná ještě před covidovou dobou. V covidové době už se stala naprostým standardem. Co považuji také za nositele kvality, je to, že student dostává automaticky všechny tištěné podklady na přednáškách. Tak jak se často účastním různých kurzů, tak jsem prostě pochopil, že bohužel tenhle základ pro mě není základem pro všechny ostatní instituce a velmi často se setkávám s tím, že dostávám maximálně dopředu v mailu elektronické podklady, ale nebývá samozřejmostí, že ty tištěné podklady jsou na místě. Jsme přesvědčení, že pokud mám poslouchat nějakou přednášku, tak má ve standardu být, že prostě si nebudu tupě přepisovat PowerPointovou prezentaci, ale se samozřejmě musí dostanu. Své studenty vybavujeme i organizérem, kde je přirozenou cestou vedeme už ke třídění těch různých materiálů a připravování si vlastního profesního portfolia. Dalším signálem kvality toho našeho kurzu je, že každá studijní skupina má svého vlastní dispozici svého vlastního průvodce. U průvodce mám dvě charakteristiky. Jednak je to kompetentnost, která pro mě znamená, že průvodce bude znát průběh celého studia a bude znát i požadavky, které jsou na průběh studia kladeny. To znamená, že dokáže studentům, respektive účastníkům odpovědět na všechny jejich otázky. Důležité je také pro nás, aby průvodce osobně znal všechny lektory, přirozeně s nimi jednal a v průběhu kurzu mapoval potřeby účastníků a mapoval i ty jejich potřeby a potom na ně adekvátně reagoval. Ve zkratce ještě čtyři atributy. Dalším důležitým atributem kvality u našich kurzů je důslednost, která se váže právě s tím proklientským přístupem, který je pro nás právě charakteristický svou důsledností. Není to tedy jenom ochota být nápomocen studentům, ale zároveň lpět na vyžadování těch daných požadavků. My jsme na začátku totiž přišli s proklientským přístupem a snažili jsme se vyhovět zcela ve všech stránkách všem našim studentům, účastníkům a začali jsme potom vnímat, že se boří jakékoliv hranice, jakákoliv odpovědnost, tak jsme přišli s tím, že pro klientský přístup budeme pevně svazovat s důsledností, jsme ochotni být studentům s čímkoliv nápomocní, ale zároveň důsledně vyžadujeme všechna pravidla, která jsou na začátku na kurz stanovena. Kritériem kvality našich kurzů je pro nás i množství studentů, že máme striktně omezen počet studentů ve studijních skupinách. V Táboře je to na 20, v Budějovicích, protože je tam velikánská učebna, tak tam přijímáme maximálně 26 studentů, ale z hlediska kooperativního vzdělávání nám ten počet 20 vychází jako úplně ideální. Možná za znak kvality lze považovat i stanovení termínu, kdy se snažíme být vstříc potřebám našich klientů a právě kurzy otevíráme v sobotu, aby si mohli udělat tuto kvalifikaci i zájemci, kteří pracují na plný pracovní úvazek. Z hlediska termínu je naše studium obvykle bývá roční, takže těch 80 hodin je rozděleno do 10 měsíců a pravidelně se studenty tedy setkáváme jednou za měsíc a mají vždycky dostatečný čas vstřebat všechny nové poznatky a dovednosti. Posledním kritériem charakteristiky, co sledujeme, je i zázemí. Zázemí nejenom ve smyslu útulného prostředí a dobrých podmínek pro studenty, ale také práce s časem. Hodně jsme, tím, že máme kurzy celodenní, tak se učíme pracovat s časem
nejenom tak, abychom důležité věci zařadili v dopoledních hodinách a v odpoledních hodinách. Už jsme řešili spíše věci praktické, ale je to i dostatečné množství pauz. To znamená, že nejsme ta instituce, která se snaží těch 6 hodin nahňápnout k sobě bez pauzy, ale ty přestávky zařazujeme velmi pravidelně a cítíme to jako velmi důležitý předpoklad. A pochopili jsme, že i tou kvalitou, tak jak dostáváme zpětnou vazbu od našich studentů, tak vnímají i dobré zázemí ve smyslu dobré kávy, čaje, dobrého občerstvení, protože ten den je opravdu dlouhý a i tyto věci prostě mají dopad na jejich pohodové vzdělávání. Takže nešetřit na svých klientech. Možný ukazatel kvality lze považovat i průběh zkoušky. Usilujeme o maximální transparentnost ve smyslu, že se snažíme maximálně eliminovat jakýkoliv moment překvapení pro studenty, takže jsou na zkoušku velmi dobře připraveni, znají dopředu její průběh. Přišli jsme i s takovým modelem jakéhosi kolokvia, kdy to není 3 odborníci na jednoho studenta, ale rozhodli jsme se, že ty počty vyrovnáme, takže se vždycky u zkoušky prostřídají studenti po 3, takže jsme 3 zkoušející a 3, kteří jsou zkoušení. A snažíme se i tomu průběhu zkoušky dát takový velmi slavnostní ráz, zejména u konce, kdy skutečně jsou to ti naši klienti lidé, kteří získávají další kvalifikaci. Je to pro ně velmi významný krok do dalšího života. A úplně posledním, co sledujeme, jako měřítko kvality našich programů, je i následná podpora, kdy našim asistentům poskytujeme pravidelné kolegiální poradenství. Jednou za 2 měsíce pro ně pořádáme setkání pro účastníky, kteří se dostali do praxe, aby měli možnost jednak sdílet příklady dobré praxe, ale i vzájemně si poskytovat poradenství. Dostávám se ke 2. kapitole, jakým způsobem tedy monitorujeme, jak vyhodnocujeme ta jednotlivá kritéria kvality. Jednak je to vlastním pozorováním těch daných setkání, těch daných seminářů, kdy organizační garant, neboli ten průvodce, je přítomen tomu vzdělávání vždy a je naší snahou, aby odborný garant navštívil u každé studijní skupiny minimálně 1 setkání. Dále jsme vyzvali a máme z toho velkou radost, že přijeli i tuto výzvu sami lektoři, kteří minimálně 1 v roce navštíví kolegu v jeho hodinách, takže se navštívují vzájemně i lektoři. Druhým způsobem, jak kontrolujeme ty naše výstupy kvality, jsou přímé konzultace s lektory. Té konzultaci se všemi lektory naraz dochází minimálně 1 ročně, ale pak se ještě setkáváme právě v užších kruzích po oborech s psychologi, se speciálními pedagogy a s obecními pedagogy, kde probíráme obsah, respektive to, jak obsah nasedá potřebám skupiny, potřebám účastníků, zda je třeba někde něco upravit a jakým způsobem, jaké jsou naše možnosti. Upravujeme studijní opory, zase na základě potřeb účastníků a zároveň to, co kontrolujeme, tady je ukazatel kontroly i na průvodce, kdy máme možnost prokonzultovat pohled průvodce na daný vzdělávací proces. Velmi vzácnými informacemi, a to už to tady zaznělo, že jsou to i dotazníky, jsou to zpětné vazby od účastníků. Mám tady jeden konkrétní příklad, kdy po každém setkání, kromě dalších studijních, jednou ze součástí studijních opory, je právě poskytnutí výzva pro naše účastníky, aby nám poskytli zpětnou vazbu. To, co nás velmi zajímá po každém setkání,
je zpětná vazba na to, nakolik bylo setkání pro účastníky přínosné z hlediska jejich profesního rozvoje, nakolik bylo náročné. Tohle je pro nás velmi důležité hledisko, abychom případně mohli do budoucna upravit schéma toho daného dne. Jak hodnotí přístup lektora, zajímá nás, která činnost ten den pro ně byla nejpřínosnější, a zároveň je vyzýváme k tomu, aby nám určili činnost, která pro mě byla nejméně užitečná, a mají tady i případný volný prostor pro jakýkoliv vzkaz, ať už lektorce a nebo organizátorovi. Mají možnost zpětnou vazbu podepsat, ale ujišťujeme, že je pro nás velmi vzácná a cenná i anonymní podoba. Touto zpětnou vazbou tedy vyhodnocujeme jak obsah, tak práci lektora i práci průvodce. Druhým významným tištěným podkladem, respektive elektronickým podkladem, jsou takzvané kvízy. Tyto kvízy vnímáme jako jakési důkazy o učení jednak pro naše účastníky, ale i důkazy o učení pro naše lektory. Tyto kvízy velmi podrobně vyhodnocujeme a lektoři vždycky v následném setkání s výsledky kvízů té dané skupiny pracují. A je to pro nás jako zásadní studijní opora. Studenti od prvopočátku vědí, že kvízy neslouží k tomu, aby si porovnávali, kolik bodů získali z daného kvízu, ale že je to skutečně pro ně i studijní materiál, který má odpovědět na to, zda si odnesli a porozuměli klíčovým pojmům toho daného dne. Jenom úplně kratičká ukázka, většinou ten kvíz mívá kolem 10 úkolů, které studenti plní. Snažíme se zase úkoly hned převádět do praktické roviny, a to, že jde o studijní oporu a nejen bezduchý kvíz, ukazuji na dalším slajdu, kdy vždycky studenti bezprostředně po odpovědi získají zpětnou vazbu. Pokud odpoví chybně, tak je jim vysvětleno, v čem je ta chyba, respektive v čem je správná ta opačná odpověď. Jedním z posledním materiálem, který máme možnost sledovat kvalitu našich kurzů, je i závěrečná práce. V podstatě závěr od prvopočátku ještě hned při zadávání závěrečné práce získávají studenti sepsaná všechna kritéria i indikátory hladin, tak, jak by vypadala, jako máme představu o tom, že práce bude vyhovovat, práce, která by ještě vyhověla, avšak s výhradami, a zároveň i mají představu o tom, jak vypadá práce, která nevyhovuje. Vyhodnocení těchto podkladů je pro nás zcela zásadní pro to, jak pracovat s tématem závěrečné práce, respektive se seminářem. A zase v momentě, kdy v některé studijní skupině bychom pozorovali, že je četnější nějaké kritérium, které vyhovuje pouze s výhradami, tak je to pro nás zase velká zpětná vazba, jaké téma do semináře k závěrečné práci zařadit, čemu se více pověnovat. Posledními ukazateli, respektive signály, jak je to s naší kvalitou, považujeme nepřímo i zájem našich účastníků, kdy máme každoroční velikánský převis, nejsme schopni uspokojit všechny zájemce, ale zároveň máme velkou radost, že o naše účastníky jeví zájem i ředitelé, kteří si často volají na naše pobočky s doporučením a s žádostí, zda bychom neoslovili právě naše účastníky s jejich pracovní nabídkou. Jaké jsou před námi, jako před organizací, současné výzvy? Velmi bych si přál, aby se nám v tomto roce povedla vybudovat, zřídit síť spolupracujících škol, kam budeme posílat studenty na praxi. A budou to takové řízené praxe, budeme mít pod kontrolou tím, že budeme spolupracovat s vedoucími praxe, a budeme moci i tu program a schéma té praxe nějakým způsobem ovlivňovat.
Druhou velikánskou výzvou, kterou jsem říkal hned na začátku, je pokusit se začít pracovat s evaluací dopadu vzdělávacího programu do praxe účastníků. A třetí výzva, tady právě stále čekáme na schválený standard. Velmi bychom rádi ještě více proměnili obsah těch našich studií právě směrem k získávání kompetencí. Já vám moc děkuju za pozornost a tady jenom kontakt, pokud byste se chtěli na něco zeptat, e-mailový, telefonický. Děkuju. Takže děkujeme, pane Rozume, za váš příspěvek z praxe, jak se pečuje o kvalitu studií z jedné ze vzdělávacích institucí. A je prostor pro dotazy. Tak žádný, nevidím nic, že by někdo měl zájem se zeptat, takže určitě můžete využít tedy kontakty, které vám pan Rozum dal. A jinak, Františku, také vám se podívejte do chatu, paní Naušová vám tam poslala nějaký vzkaz. Jo? Děkuju. Takže moc děkuji. A poskočíme dál. Stejně tak, jak jsem říkala, že rádi spolupracujeme samozřejmě s asociací krajských vzdělávacích zařízení, tak i tedy spolupracujeme s asociací institucí vzdělávání dospělých České republiky. A odtud určitě víme, že autoevaluace jako téma se intenzivně také řeší i v jiných vzdělávacích organizacích, které poskytují vzdělávání, a to tedy především mimo oblast školství. Rádi proto přijmeme příspěvek a vítáme v našem odborném panelu paní magistru Janu Brabcovou, studentku AIVD České republiky. A jak znám paní Brabcovou, tak její příspěvek bude pro nás, pro zástupce vzdělávacích institucí, určitě motivační a podle názvu nás určitě ujistí, že autoevaluace je skutečně cestou ke kvalitě. Takže paní magistro. Já vás zdravím, dobrý den. Děkujem. Slyšíme se, je všechno ano, v pořádku? Ano, slyšíme se, je to v pořádku. Výborně, tak já si vás dovolím pozdravit za Asociaci institucí vzdělávání dospělých, což je, říkáme, co si jako profesní komora skoro, snažíme se podporovat vzdělavatele dospělých všeho druhu a je nás něco přes 130 v současné době, i když máme za sebou velmi těžké období. Vlastně všichni, včetně těch, kteří vzdělávají pedagogy, se u nás mohou ucházet o členství, my velmi rádi přivítáme. Na druhé straně musím říct, že vůbec to vzdělavatele v současné době nemají jednoduché. Takže takové ty existenční problémy a problémy technicko-administrativního charakteru často vzdělávací instituci zahltí do té míry, že se začne starat o něco trochu jiného než to nejdůležitější. A to je skutečně ten program, ta nabídka a samozřejmě kvalita té práce. Já bych vzpomněla v mém příspěvku na to, jakým způsobem jsme v rámci projektu Koncept připravovali to, čemu jsme říkali rating vzdělávacích institucí. A měla jsem tu čest být vedoucí pracovní skupiny, která připravovala tento výstup ke kvalitě. A já bych se ponořila a ukážu vám dva dokumenty, které možná by pro vás mohly být inspirativní. A vzhledem k tomu, že i já sama vedu vzdělávací instituci, tak musím říct, že mám právě tu zkušenost, že se často k některým věcem těm tady vracím. I když musím říct, že ty publikované dokumenty už jsme si samozřejmě upravili podle svého a nějakým způsobem aktualizovali, protože ten výstup, který vám teď ukážu, ten je z roku 2012. Myslím si, že stále ještě některé ty dokumenty naleznete na bývalém webu NUVU. Myslím si, že to tam je někde pod projektem Koncept, ale to bychom když tak případně doladili a mohli dát nějaké odkazy po tomto zasedání. Já bych vám v tuto chvíli chtěla ukázat v podstatě dokument, který
si myslím, že může být inspirativní pro řadu z nás jako vzdělavatelů dospělých, už jenom tím, jaké věci se tam hodnotí a na co se dává takový návod k autoevaluaci ještě předtím, než přijde nějaký hodnotitel. My jsme to zpracovávali tak, že tam vlastně vidíte čtyři pilíře, které napříč tím systémem hodnotíme. A velmi se mi líbilo, že pan Rozum tady měl takové ty příklady, které vlastně říkají, jak respektují vzdělávací instituce v praxi právě tyto pilíře. Jedná se o lektorské zázemí, proces vzdělávání a měření jeho efektivity, materiálně technické a didaktické zázemí a zákaznický přístup, zejména pružnost a komfortnost. Tady vidíte, že zatímco sloupečky tvoří právě ty pilíře, které jsou hodnoceny, tak v těch jednotlivých řádkách po levé straně máte možnost právě vidět ty hvězdičky, kterých může být dosaženo. A ta vzdělávací instituce vlastně, když se chtěla přihlásit k tomu ratingu, tak měla možnost vlastně pročíst si nejprve samozřejmě tuto tabulku a potom podle toho, jakým způsobem vyplnila autoevaluační dotazník, měla možnost přihlásit se k příslušnému počtu hvězdiček. Tady vidíte, že už řada těch kritérií samozřejmě je nějakým způsobem poplatná době své existence, ale na druhé straně si myslím, že to může být velmi dobrá inspirace. Proto, když si někdo připravuje, řekněme, nový vzdělávací program, anebo chce zpětnou vazbu na to, jakým způsobem ten program byl připraven, tak si myslím, že toto může mít, řekněme, nějaký motivační efekt při nejmenším, dřív, než přijde jakýkoliv hodnotitel. Pokud se díváte, pročítáte si zatím, co mluvím, já jsem se snažila to udělat co možná největší, aby to bylo čitelné na vašich obrazovkách, tak sami vidíte, že vlastně ty hvězdičky zohledňují již nějaká minimální kritéria u první hvězdičky, ale samozřejmě většina z těch vzdělávacích institucí aspirovala na větší počet hvězdiček. No a já teď překliknu na to, jakým způsobem byl tvořen ten autoevaluační dotazník a podívejme se, jak to mohlo vypadat. Já teda musím říct, že jsme kromě toho, že to některé vzdělávací instituce použili jako inspiraci pro svoji autoevaluaci a dodnes s tím existují nebo koexistují, případně si to nějakým způsobem upravili, tak zároveň jsme provedli pilotáž tohoto systému ratingu v tom roce 2012 a uvidíte na tom autoevaluačním dotazníku, jak vlastně to fungovalo. Tak překliknu a budu doufat, že to vidíte. Zase poprosím zpětnou vazbu, vidíte autoevaluační dotazník? Ano, vidíme. Výborně, děkuji. Když se na něj podíváte, tak uvidíte, že to je vlastně nějaká excelová tabulka, která, tak jak to tady říká ano, ne a není nárok, tak tady vidíte, že v momentě, kdy do toho Excelu bylo kliknuto, já to teď nebudu ukazovat, ale když do toho Excelu bylo kliknuto, ponechalo se tam ano nebo ne, tak tam v tom šedém políčku to říká, je nebo není nárok na splnění podmínky. Automaticky to vypočítalo to, co bylo prostě zapotřebí a přidělovalo to, tady potom uvidíte poslední řádek nad zelenou čarou, úroveň ratingu v tomto kritériu činí. Tam, kde máme teď napsáno není nárok, tak už to spočítalo samo ty hvězdičky. Takže to bylo takové docela pružně přizpůsobené a tady vidíte, jakým způsobem byla třeba hodnocena úroveň 1. Jo, byl to systém vlastně ano, ne, který si procházel ten příslušný vedoucí daného vzdělávacího zařízení a nějakým způsobem odpovídal. Pokud
mu to vycházelo tak, že nebyl nebo nebyla třeba nějaká podmínka splněna. Následně měl možnost tedy konzultovat s centrem toho ratingu a případně s hodnotiteli. Ne všechno bylo vždy, řekla bych takovéto, za každou cenu musí být splněno, ale spíš se hledělo na to, jakým způsobem je to kritérium naplněno. I proto tady vidíte, že tady máte třeba napsáno, popište způsob, jak jsou lektoři informováni vzdělávací institucí o cílové skupině. Jo, to znamená, není to jenom čistě ano, ne, ale také je to nějaké, řekněme, slovní hodnocení. Tento autoevaluační dotazník, jak vidíte, tak měl těch úrovní skutečně 5 a v každé muselo, tam se začínalo od spodu, to znamená od jedničky a v každé té tabulce tady muselo být na každé úrovni to vyplnění takové, tady vidíte nějaké příklady, jakým způsobem se to vyplňovalo, to znamená, díváte se do dokumentu, který byl předpřipravován a následně tedy s ním bylo pracováno dál hodnotitelem, ale proč to říkám, myslím si, že i kdyby to nebylo použito v systému ratingu a v tom hodnocení komplexním, myslím si, že to může sloužit pro inspiraci každé vzdělávací instituci. Pokud takovýmto způsobem budeme pracovat my vzdělávatelé sami se sebou, myslím si, že nám to může dát nějakou zpětnou vazbu, na co se dál zaměřit a jakým směrem se případně dál vydat. A vidíte, že v podstatě v 5. nejvyšším stupni byly zohledněny třeba takové věci jako individuální koučování, možnost ověřování, udržování znalostní úrovně po skončení vzdělávacích programů, vzdělávání v cizích jazycích, tady je distanční forma výuky a tak dále a tak dále. To znamená, to jsou všechno věci, které se nějakým způsobem před covidem realizovaly. Dneska nám to může připadat možná trochu úsměvné, i proto říkám, že tato věc by měla být pravděpodobně zohledněna. Takže za mě je to v podstatě taková spíš inspirace, jakým způsobem může vzdělávací instituce bez ohledu na to, že bude soutěžit o nějaké hvězdičky někde, tak pracovat sama se sebou a zkoušet dívat se na věci možná, řekněme, skrze kritéria, která jsou nějakým způsobem nastavena nebo možná třeba standardizována napříč oborem. No a to je asi tak všechno, co bychom z naší z našeho aktuálního pohledu na rating mohli říct. Spíš se zeptám, jestli je nějaká otázka, kterou bych teď konkrétně mohla zodpovědět. Jsem pro vás v dispozici. Děkujeme moc, paní magistro. Víme, že v minulosti bylo realizováno několik projektů, které byly právě zaměřeny na systém kvality, především v dalším vzdělávání, ale i v tom DVPP takové projekty byly. Bohužel některé výstupy z těchto projektů nebyly leckdy využívány. A já jsem hrozně ráda, že jste tady právě ukazovala jeden z projektů z toho minulého programového období, kde určitě byly dobré výstupy a je třeba tedy na ně navazovat. No, to se teda snažíme v naší klíčové aktivitě, jsme se tak zavázali úplně na počátku, že skutečně tedy, a myslím si, že tak děláme, že tak činíme, že máme prostudované ty všechny věci z těch projektů, víme o těch výstupech a snažíme se tedy s nimi pracovat. Takže děkujeme za tu inspiraci a připomenutí ještě, že takové projekty tady byly. Jestli můžu možná jednu poznámku, která mi tak napadá. My jsme v rámci té pilotáže ověřovali, tuším, na 12 institucích nebo na 15. Každopádně ten výstup pro nás byl i jako pro tvůrce hodnotitele zajímavý v tom, že vzdělávací instituce si vzali ten autoevaluační dotazník a říkali něco v tom smyslu, konečně tady mám nějaká jakoby jasná průkazná kritéria, která si sám pro sebe mohu ohodnotit a dokonce v těch zpětných vazbách potom bylo hodnoceno, že rádi viděli,
i tu soutěž nebo ten benchmark, jakým způsobem se s tím třeba porovnali ostatní. Takže nemusí to, ale nemusí to být soutěž. Jo? Ono někdy není špatné prostě soutěžit trošku i sám se sebou. Uhum. Takže tak. Takže mějte krásný den a děkuji za pozvání. Taky. Naschledanou. Naschledanou. Tak a nyní bych vám ráda představila Barboru Zavadilovou a paní magistru Janu Korábovou z neziskové společnosti Učitel na život, která je pro nás pro všechny známá tím, že dlouhodobě usiluje o modernizaci českého vzdělávání a také dlouhodobě, což tedy dnes se o tom hodně bavíme, sleduje dopad vzdělávacích programů na práci svých absolventů. A právě sledování dopadů, to už tady říkala vlastně i Monika, do praxe učitelů, ředitelů právě v kvalifikačních studií se snažíme zahrnout i do té práce v naší klíčové aktivity v rámci autoevaluace vzdělávacích institucí. No a to už tady také zaznělo, že to není jednoduchá problematika pro běžné vzdělávací instituce, jak vlastně takový dopad měřit, ale pokud se nám v našem projektu aspoň podaří vytvořit nějaké povědomí, že je to možné sledovat, tak to budeme spokojeni, myslím, že to bude důležité. Tak a nyní už předávám slovo Barboře Zavadilové a paní Janě Korábové, které se s námi podělí o tom, jak probíhá evaluace programu Učitel na živo. Konkrétně nám představí nástroje ke sledování dopadu učitelské přípravy. Dobrý den, děkujeme za hezké představení. Tak já poprosím Báru, jestli by sdílela prezentaci. Tak jdeme na to. My tady dnes s Bárou Zavadilovou stručně představíme, jak přistupujeme k evaluaci v programu Naživo. Já nejdřív řeknu pár slov o organizaci Učitel naživo. Učitel naživo se věnuje přípravě budoucích učitelů. A je to tedy akreditovaný program. Víme, že jsme v trošku jiné roli než tady účastníci konference, ale jednak doufáme, že to bude inspirace pro vás a také určitě v diskusi oceníme vaše připomínky nebo tipy k tomu, jestli ta naše prezentace s vámi nějak rezonovala nebo jestli byste nám uměli dát nějaké tipy, co lze ještě zlepšovat. Organizace Učitel naživo má tři hlavní takové větve. Jednou z nich je Učitel naživo, to je tedy akreditovaný program pro budoucí učitele. Další z nich je Ředitel naživo, který je kurzem dalšího vzdělávání. A ještě máme takzvanou komunitu vzdělavatelů budoucích učitelů. To je platforma pro podporu účastníků, kteří působí v přípravě budoucích učitelů. Ať už to jsou učitelé na fakultách, didaktici, nebo třeba provázející učitelé, kteří se setkávají se studenty na praxích ve svých školách se jejich žáky. A ta dnešní prezentace představí, jak připravujeme, jak přistupujeme k evaluaci v učitelské větvi. Organizace Učitel naživo má ve své vizi, aby se všechny děti ve školách učily naplno a s radostí a s rovnými šancemi. Zároveň chceme učitele, kteří vědí, kam jdou, a s tím souvisí princip reflexe a sledování dopadu. O tom budu ještě konkrétně mluvit v nástrojích. Myslíme si, že škola by měla mít ve středu svého zájmu dítě a učitel by při své práci měl vycházet z reflektované zkušenosti. A tak by se mělo stát, že budou děti odcházet ze škol s motivací k dalšímu vzdělávání se. Jak konkrétně program Učitel naživo vypadá? Učitel naživo je dvouletý program pro budoucí učitele a je určen lidem, kteří již absolvovali nějakou vysokou školu, ale zároveň by chtěli změnit svoji profesní dráhu
a stát se učitelem. Nabízí akreditaci pro učitele na druhém stupni základní školy nebo na středních školách. Ten program je celkem v rozsahu 750 hodin a z toho velká část je reflektovaná praxe na školách. Mezi principy toho programu právě patří zejména reflexe, ať už to jsou reflektivní semináře v rámci programu s kolegy nebo hospitace u nich ve výuce. A taky jedním tím důležitým principem je izomorfismus. My v programu sami evaluaci provádíme a zároveň tím našim studentům modelujeme, že je třeba sledovat dopady programu. To znamená, že i oni mají sledovat, jaký dopad má jejich působení ve třídě na žáky. Důležitým prvkem toho programu je kompetenční rámec. Kompetenční rámec je takový nástroj, který je využíván jednak v průběhu toho kurzu. Takže studenti na všechny ty položky kompetenčního rámce důkladně znají, v průběhu studia jimi procházejí a objevují vlastně, co ty jednotlivé položky znamenají. Ale zároveň ho využíváme jako formativní nástroj právě v evaluaci programu. Výhodou toho je, že studenti právě znají ty jednotlivé položky. My jsme domluveni, že tu prezentaci s vámi nazdílíme na kompetenční rámec. Zde bude proklik na naše stránky, takže kompetenční rámec si pak určitě můžete prostudovat důkladněji. No a teď se dostáváme k tomu, jak vlastně pojímáme roli evaluace v programu naživo. V Učiteli naživo jsme jako evaluační tým součástí organizace. A vůbec existence toho interního evaluačního týmu je umožněna tím, že organizace sama je učící se. A z toho hodně vyplývá, jak k evaluaci přistupujeme. Ten evaluační tým je ve velmi úzké spolupráci s dalšími týmy, s týmem výcviku, s týmem advokacie. A je pro nás důležité, aby všichni rozuměli tomu, proč a jak evaluaci děláme. A to se děje právě díky vzájemné spolupráci. Když začínáme nějaké evaluační šetření, tak se ptáme ostatních, jaké oblasti jsou pro ně nejdůležitější sledovat. A zase na konci výsledky našich šetření s týmy diskutujeme a zejména po diskusi s týmem výcviku mohou být změny na základě těch dat a výsledků implementovány do další podoby programu. Zároveň jako organizace jsme relativně mladí, takže o sobě někdy říkáme, že jsme takovou laboratoří a snažíme se sdílet metodologii evaluace s dalšími institucemi. Nabízíme data, která máme k porovnání s dalšími institucemi. Nyní jsme například díky grantu Toucher spustili takový software. Zase odkazy budete mít na konci a snažíme se tady společným sdílením našich přístupů nastavovat nějakou evaluační kulturu v tom vzdělávacím prostředí. Taky věříme, že ta data nám pomáhají otvírat diskusi o tom, kdo je dobrý učitel a v neposlední řadě ta data slouží našemu advokačnímu týmu. Jako organizace se taky snažíme o nějaké systémové dopady a protože jsme neziskovka, tak samozřejmě naše donory zajímají výsledky o tom, jak si naši účastníci stojí a zda je program kvalitní, takže i k tomu slouží evaluace. A při hledání modelu evaluace jsme se inspirovali
Patrikovým modelem a ten se nám v průběhu let osvědčil. Na první úrovni tohohle modelu, to je ta základna, zjišťujeme takové bezprostřední reakce účastníků. My tomu říkáme dotazník spokojenosti nebo nějaké zpětné vazby. Výhodou je relativně rychlý sběr a také rychlé vyhodnocení dat. Tím pádem je snadnější dostávat zjištění z tohohle typu dat do podoby programu. Například jsme se studentů ptali, jak jsou spokojení s jednotlivými částmi programu. A v jednom roce se nám ukázalo, že například domácí úkoly nebo reflektivní semináře nevykazují u našich studentů takovou spokojenost jako ostatní části programu. To jsou data, která my vlastně sebereme po jednom roce studia a když potom tato data představujeme našemu týmu výcviku, tak je relativně snadné zamyslet se nad tím, jestli je možné domácí úkoly hned v dalším roce studentům zadávat jinak, jinak cílit a tak dále. Stejně tak byla upravena podoba reflektivních seminářů a zase hned za další rok jsme viděli, že ty reflektivní semináře již měly vyšší skór. Na té další úrovni sledujeme, co se účastníci učí a pak zase na té úrovni výš, jak program ovlivňuje jejich chování. A až na špičce té pyramidy je sledování dopadů nebo sledování výsledků. Nám se v loňském roce poprvé podařilo dostat se k žákům našich absolventů, takže jsme mohli zdat číst to, co jsme si přáli od začátku, jak náš program dopadá do škol na žáky. Náš evaluační design kombinuje sledování z pohledu více aktérů. Sledujeme naše studenty, sledujeme vzdělavatele, provázející učitele, a sledujeme naše studenty ve chvíli, kdy jsou z nich absolventi a v ten moment se také můžeme dostat k jejich žákům. A myslíme si, že tenhle pohled z různých stran nám zvede k nějaké kvalitní evaluaci. Tak já v rámci času ještě přeskočím na další slide. A pokusím se vás províst naším evaluačním designem. V té pravé části vidíte aktéry, které šetříme. Nejprve tedy máme studenty programu. Studenty programu šetříme sebehodnocení právě na položkách kompetenčního rámce, jak jsem o tom mluvila. O nějakých limitech sebehodnocení, když tak rádi pohovoříme v diskusi. A zároveň, aby to naše šetření nebylo omezené na specifické otázky, které se vztahují k programu Učitel naživo, tak studenty také dotazujeme baterií z šetření TALIS, které asi znáte. Šetření TALIS je k šetření TALIS jsme se uchýlili, protože je to šetření mezinárodní a v České republice je realizované také a ta data z českého TALISu nám vlastně poskytují nějaký reprezentativní vzorek. A kromě toho, to by byli studenti. Podobu programu taky dotazujeme vzdělavatele, to jsou buď ti průvodci programu, ti lektoři, anebo provázející učitelé, kteří mají naše studenty na svých praxích. K tomu jsme vytvořili takový hospitační arch na sledování průběhu praxe u studenta, ale co se mi zdá důležité je, že to sledování hospitací anebo také hodnocení
takzvaných profesních výzev, takových závěrečných prací našich studentů, probíhá stále na položkách kompetenčního rámce. Tady znovu to jsou ty položky, kteří i studenti, i naši vzdělavatelé dobře znají. Když se z studentů stanou absolventi, tak máme dva druhy šetření. Každý rok chceme vědět, jestli nastupují do praxe, na jaký typ škol a jestli v těch školách zastávají nějakou specifickou roli, jestli jsou třídním učitelem nebo oborovým didaktikem a tak dále. A druhý a pátý rok po ukončení jejich studia v programu Učitel naživo je znovu dotazujeme sebehodnocení na položkách kompetenčního rámce. A to nám umožňuje podívat se, jak se vlastně v těch položkách vyvinuli od začátku studia přes konec studia po tu dobu, kdy jsou z nich absolventi. Znamená, jestli ta jejich praxe zase přispěla k tomu, že se v kompetenčním rámci rozvinuli dál. No a taky druhým a pátým rokem dotazujeme jejich žáky. Zde je asi důležité říct, že v žákovském šetření my ty žáky netestujeme ani nesledujeme jejich gramotnosti, ale vlastně skrz žáky šetříme naše absolventy. To znamená, že jednak tam máme baterii z šetření Calibro, která dotazuje žáky, jak se vlastně cítí v té škole, jak se cítí ve výuce našeho absolventa, jestli je dostávají příležitosti spolupracovat, jestli se k ním učitel chová s respektem, jestli se můžou učiteli svěřit v případě nějakých trablů. Do tohohle šetření se zapojují školy, které se do Calibra zapojí dobrovolně. Takže je to trošku jiná skupina škol, než je pravděpodobně v šetření TALIS. Ale my si myslíme, že ti naši absolventi jsou dobří, nebo i data teď už ukazují, že jsou dobří, takže to šetření, takže to srovnání s učiteli, kteří jsou zapojeni dobrovolně do šetření Calibra, vlastně může být naším absolventům víc podobné, než v tom šetření TALIS. O výsledcích za chviličku pohovoří Bára, tak můžete najít dnes anebo v našich prezentacích, jak tohle dopadá. A také se snažím, a také v šetření žáků máme kratičkou informaci o vzdělání rodičů a tím se snažíme sledovat, jestli naši absolventi dobře rozvíjí i žáky, kteří pochází z rodin s nižším socioekonomickým statusem. A v té levé oblasti jsou sledované oblasti, v té levé části jsou sledované oblasti, které znovu nasedají na ty úrovně Kirkpatrickova modelu, takže na té nejnižší úrovni by to mohla být ta spokojenost, jak studenti hodnotí program a jednotlivé části. Potom se ptáme na to, co se studenti učí, to je rozvoj dovedností. A potom jdeme dál, srovnáváme naše učitele s podobnými učiteli, se začínajícími učiteli. A když se z našich studentů stanou absolventi, tak se teprve dostáváme k tomu žákovskému hodnocení, kdy můžeme skrze žáky zjišťovat kvalitu výuku našich absolventů. Ptáme se, jak vidí žáci absolventy našeho programu a také tam máme jednu baterii otázek, kde se tážeme žáků a prosíme je, aby srovnali našeho učitele na nějaké baterii s učitelem stejného předmětu v minulém roce. Takže znovu máme nějaké srovnání a je to pro nás důležité, protože jsme si vědomi toho, že jsou školy, kde to vyučování může být větší výzvou a pak jsou školy, kde to vyučování je větší radost, takže tohle nám pomáhá trošku sledovat, jestli, jak si zkrátka stojí naši absolventi s různými žáky.
Abych tomu dala nějaký rámec, tak se ještě podíváme na hlavní výzkumné otázky. V průběhu let jednak máme kontinuální šetření, která se opakují každý rok. Tam máme baterii nebo část dotazníku, která je neměná a která, kde jsou pro nás důležitá ta dlouhodobá data, to dlouhodobé sledování. To je tedy zlepšování se studentů a absolventů programu v oblastech kompetenčního rámce, to šetříme sebehodnotícím dotazníkem. Dlouhodobě také sledujeme, jak si stojí studenti a absolventi programu v porovnání s jinými učiteli a další oblasti. No ale potom každým rokem také zvažujeme nějaké specifické otázky, které diskutujeme s týmy organizací, takže může to být například, jaké části programu jsou studenty hodnoceny vysoko a jaké nízko, nebo jaký vliv mají jednotlivé části programu na rozvoj studentů. A těmi výsledky by vás teď provedla Bára. Děkuji za předání slova a ještě jednou vás moc zdravím. A velice mě těší pozvání tady na tu akci, protože příliš ten terén dalšího vzdělávání jako takového neznám. Spíše se pohybujeme v tom vzdělávání učitelů, ředitelů, ale tak je pro mě velmi inspirativní vidět, kolik lidí má tady o tu problematiku zájem. A tím, že se tím několik let učiteli naživo zabýváme, tak vlastně vidíme, jak v tom českém terénu těch nástrojů, cest k evaluaci opravdu dopadu je zatím relativně málo. Pořád je to nějaký terén, který si osaháváme. A proto mi to přijde strašně důležité se tady o tom bavit, tak ještě jednou děkujeme za pozvání. A přemýšlela jsem, jak moc je právě pro vás relevantní ten náš kontext, kdy opravdu ty naše data jsou o tom dvouletém vzdělávacím programu, tak teď vám tady některá z nich ukážu a berte to prosím jako nějakou inspiraci toho, jak různé typy dat, různé typy indikátorů pro nás můžou být užitečné. A případně v diskuzi opravdu budeme zvědavi třeba na váš názor, jak je to relevantní pro ten váš kontext, co by třeba bylo využitelné a co naopak už si neumíte představit. Takže bych tady ráda ukázala některá z těch šetření, které kolegyně vlastně nyní ten jejich výčet zmiňovala, tak jak potom vypadají ty výsledky. A tady to jsou data ze zprávy z letošního roku, kterou jsme vytvářeli, respektive do roku 2021. A najdete ji případně na našich webových stránkách kompletní. Tady ten diagram ukazuje hodnocení napříč lety vlastně v tom základním dotazníku zpětné vazby, kdy my sledujeme takzvaný NPS score, Net Promoter Score, což je otázka vlastně spokojenosti jak s celkovým programem, tak s jednotlivými jeho částmi. A je to takový vlastně základní semafor, který nám ukazuje, jestli mezi lety se ta kvalita toho programu, ta spokojenost příliš nemění, nebo jestli se mění pozitivně, nebo naopak negativně. Takže třeba na tom prvním řádku vidíte to celkové hodnocení programu, které je meziročně stabilní přes nějakých 90 hodnota toho NPS, což je vlastně velmi kladné ve srovnání i se zahraničními vzdělávacími programy. Ale naopak, když se třeba podíváte na poslední řádek, na hodnocení reflektivních seminářů, tak tam vlastně ten vzdělávací tým řešil, jakým způsobem ty semináře upravit. Zkoušeli různé varianty. Vlastně vidíte, že v roce 2019, 2020 tam byly dvě různé hodnocení, kdy byla varianta A, která byla v malých skupinách, a varianta B, kdy byli studenti ještě spolu s provázejícími učiteli v našich vzdělávacích prostorách na reflektivní semináři.
s ambicí vlastně propojit diskuzi mezi vzdělavateli učitelů a provázejícími učiteli a studenty, ale čistě proto, že tam bylo vlastně velmi mnoho lidí, bylo těžké to strukturovat, tak třeba to bylo vlastně hodnoceno značně negativně. Takže potom vidíme, že v tom roce 2020-2021 ty reflektivní semináře byly znovu upraveny do zcela jiné podoby a už to hodnocení narostlo. Takže to je opravdu takový semafor základní té spokojenosti, který nám indikuje, zda ti lidé vůbec se tam nejspíš něco učí, zda jsou tam spokojení. Potom už detailněji, jak říkala kolegyně, pracujeme s tím kompetenčním rámcem, který nám umožňuje opravdu sledovat dovednosti a jejich rozvoj v čase v jednotlivých aspektech, které jsou pro ten program klíčové. Tady vlevo vidíte vlastně výčet 11 vzdělávacích oblastí toho programu a vidíte vlastně vždycky hodnocení na začátku studia, po prvním roce a po dvou letech, kdy zeleně jsou ty nejvyšší úrovně a červeně je vlastně hodnocení od té nejnižší úrovně. Toto opakuje sebehodnocení studentů a vidíme vlastně, že ve všech těch 11 oblastech, když se podíváme na nárůst těch zelených úrovních, tak v průměru se studenti postupně během těch dvou let ve všem cítí jistěji, ačkoliv jsou tam oblasti, kde ten program je excelentní, kde je to opravdu silnou stránkou toho programu, že se tam většina studentů cítí v tom dobře připravena. Například je to tady třetí dovednost vedení žáků k odpovědnosti za chování, nebo práce s hodnocením je velmi dobře sebehodnocena studenty. Naopak o něco slabší oblast je práce s kázní, s nějakým prostředím pro práci, kdy řada studentů tím, že chtějí vést ty žáky partnerským způsobem, tak zase čelí tomu, jak vlastně nastavit nějaký produktivní pořádek v té třídě. Tak to je ta kompetence 2-3, která je o něco hůře hodnocena. A potom vlastně ještě tím, že to hodnocení v tom kompetenčním rámci zadáváme jak studentům, tak těm vzdělavatelům učitelů, kteří hodnotí na základě hospitací a na základě závěrečných prací studentů ty jejich dovednosti, tak potom ještě máme možnost vlastně srovnávat ten pohled těch studentů a těch vzdělavatelů, protože to sebehodnocení někdy může být třeba takové, že se ti studenti by mohli nadhodnocovat, tak vlastně se můžeme dívat u každé té kompetence, jestli ji hodnotí podobně ti studenti a ti vzdělavatelé. Tak to nebudu už tady u toho asi zabíhat příliš do detailu, ale ještě vlastně chci vyzdvihnout tady tu analytickou možnost srovnávat to hodnocení z pohledu jak těch studentů, tak objektivnější expertní hodnocení, které ale vždycky nemusí být tak přesné taky, protože vlastně třeba na tu hospitaci jdou ti vzdělavatelé dvakrát za rok toho konkrétního studenta. Takže zase to má taky jinou výpovědní hodnotu. A co se týče toho rozvoje studentů, tak ještě doplňující nástroj, který využíváme kromě toho našeho kompetenčního rámce, tak je využívání nástroje TALIS, rovněž pro sebehodnocení studentů, což je mezinárodní nástroj využívaný OECD. A ten nám umožňuje vlastně srovnání s širší populací českých učitelů. Takže když se podíváte třeba na tu celkovou self-efficacy, tedy tu sebejistotu v tom levém grafu, tak tam vidíte studenty hodnocené v prvním ročníku, v druhém ročníku, poté české učitele do dvou let zkušeností a potom ještě takovou specifickou statistickou metodou propensity score matchingem vytváříme, modelujeme vlastně kontrolní skupinu podobných učitelů, protože někteří ti naši
učitelé už taky mají zkušenosti, třeba i větší než 2 roky praxe, jiní zase nemají žádnou, tak se snažíme vlastně z té dostupné databáze namodelovat podobnou skupinu učitelů. Tady opět nebudu zabíhat do detailu, ale je to vlastně pozvánka k tomu, že tady tu metodu vůbec toho srovnání s tím TALISem, včetně toho propensity score matchingu, jsme se rozhodli zpřístupnit veřejnosti, protože ne pro každého je snadné tady ta data takto analyzovat a vůbec získat ta dostupná data, mít k tomu ty statické softwary. Takže jsme vlastně vyvinuli automatizovaný software, kde tady ta analýza dat je komukoliv dostupná, vlastně kdo by si chtěl udělat sebehodnocení studentů učitelství nebo učitelů v praxi v tady těch základních učitelských dovednostech, vlastně v té vlastní sebejistotě, tak na našich webových stránkách se ve velmi blízké době, ještě to není zveřejněno, ale během nějakých 2 týdnů se tam objeví vlastně ten sebehodnotící software, kde si opravdu každý může se svými studenty, účastníky nějakého vzdělávání a vyplnit dotazník a poté jim přijde takovýhle report obdobný vlastně, kde bude vyhodnoceno to srovnání s tou širší populací. Takže to jsem odběhla k softwaru, ale vlastně to, co tady vidíte v těch datech, tak je jednak to, že ti naši studenti v průměru v tom levém grafu se vlastně hodnotí velmi dobře ve srovnání s českými učiteli do těch 2 let zkušeností. A i když jsme konstruovali tu podobnou srovnávací skupinu, tak se hodnotí o něco lépe. A když se pak podíváme na 3 konkrétní indexy, které v tom TALISu jsou, to je řízení třídy, výuka a zapojování žáků, tak třeba v tom zapojování žáků vlastně jsou nadprůměrní oproti té české populaci, kdežto opět v tom řízení třídy, což jsou ty kázeňské věci, tak tam jsou vlastně podobní jako ti čeští učitelé. Což vlastně, když se vrátím k tomu kompetenčnímu rámci, který jsem tady ukazovala, tak se nám vlastně triangulují najednou ta data, že vlastně i z toho kompetenčního rámce, i z toho TALISu víme, že je spíše slabší stránka našich studentů vytvářet to klidné prostředí, vlastně řešit ty kázeňské problémy ve třídě. Tak to bylo vlastně k tomu sledování té úrovně dovedností. A ještě bych tady ukázala, pokud máme čas, protože nevím, jak se posunovaly ty časy, jak jsme na tom časově, tak když tak mě prosím organizátory, aby mě zarazili, pokud bych přetahovala. Ale ještě můžu ukázat, co sledujeme u těch našich absolventů, když opustí ten vzdělávací program. Tak jednak je pro nás důležité vůbec mít informaci o tom, jestli ti lidé nastupují do praxe, což samo o sobě je i výpovědí takovým vysvědčením pro nás, jestli jsme je připravili tak, že byli motivovaní jít učit, jestli v té profesi zůstávají, tak to je nezanedbatelný ukazatel. A nám se ukazuje, že nějakých přes 70% těch lidí nastupuje. A pokud nenastupují, že to je zpravidla z důvodů rodinných, jsou na mateřské dovolené a podobně. Ale samozřejmě vždy je část studentů, kteří nenastupují z nějakých jiných důvodů. A potom se také ptáme, když učí, tak na jakých typech škol i zjišťujeme, zda jsou spíše na školách soukromých nebo státních. A kdy samozřejmě preferujeme, aby ti absolventi z tohoto dotovaného programu nastupovali na státní školy a tam jich nastupuje více než polovina, ale zároveň nějaká část nastupuje třeba na soukromé kvůli platebním podmínkám nebo kvůli tomu, že začátku té profese je taky důležité
získat tu sebejistotu a vlastně nejít hned na školu s nejtěžšími podmínkami, ale zajímá nás vlastně, jaká rozhodnutí ti absolventi dělají. A potom druhá věc, co sledujeme u těch našich absolventů, respektive dokonce u jejich žáků, tak je pro nás opravdu velmi cenná zpětná vazba, to jsme získali poprvé v letošním roce v nějakém větším objemu, a to v dotazníku zpětné vazby žáků, kdy se jich ptáme na to, jak učí ten náš absolvent. Jak jsme tady k tomu dotazníku došli, my jsme jednak dělali focus group s těmi žáky, kteří měli naše studenty na praxích, abychom se dozvěděli, zda vlastně učí nějakým způsobem jinak než ti standardní učitelé v jejich škole, jestli na nich něco ocení. A také jsme vycházeli z těch vzdělávacích cílů toho programu, jaká je vůbec ta vize té organizace, jaké vzdělávání pro děti chceme, jak to vypadá, když učitel jedná nějakým respektujícím způsobem, jak to vypadá, když podporuje žáky v rozvíjení jejich silných stránek. A vlastně jsme dali dohromady tady tu sérii indikátorů nebo nějakých výpovědí o tom, jak bychom byli rádi, aby vypadala ta výuka ve třídách těch našich absolventů, a ověřujeme, zda se to naplňuje. Ukazuje se nám, že v řadě těch oblastí jsou na tom velice dobře. Například je hodnoceno to, že zda žáci vědí, co jim jde, v čem by se mohli zlepšit, právě ta práce s těmi silnými stránkami, nebo zda by se v předmětu chtěli co nejvíce naučit, tedy nějaká motivace k tomu vytváření vztahu k předmětu, vztahu k učení. Tak to jsou vlastně ty nejsilnější stránky, ale všechny tady ty položky vlastně jsou těmi žáky v průměru hodnoceny kladně, což je dobrá zpětná vazba pro ten program. A zároveň nás zajímalo nějaké aspoň rámcové porovnání s těmi jinými učiteli. Pokud ti žáci hodnotí tito učitele kladně, hodnotili by kladně i jiného učitele. Takovou otázku jsme si kladli a vlastně ti žáci odpovídali i jak vlastně vyučoval učitel toho daného předmětu, kterého měli předtím, pokud takového měli. Tady jsou data od těch, kteří takového učitele měli, například češtináře v minulém roce, pokud se jim nyní změnil a učí ten absolvent toho vzdělávacího programu Učitel naživo, tak vlastně tady vidíme srovnání, kdy ti žáci to hodnotili hůře, je označeno červeně, kdy to hodnotili lépe než toho předchozího učitele, je zeleně. A vlastně se to různí dle těch položek, ale v průměru vlastně vidíme ta čísla vpravo, která jsou všechna kladná, takže vždy o něco lépe hodnotí toho absolventa toho programu Učitel naživo. Především silnými stránkami je například právě to, zda se těší na předmět, zda je předmět baví, zda se nebojí říkat své myšlenky nahlas během hodiny. A o něco slabší je třeba oblast, zda si poradí s těžkými úkoly. Ale aby to nebylo čistě jenom takhle postavené do zářivého světla, tak chceme i zjišťovat zase jiný zdroj informací, a to nám poskytuje to šetření Kalibro, který zmiňovala kolegyně. A to je vlastně stávající šetření, které probíhá ve školách napříč republikou, a v něm získáváme srovnání těch našich absolventů s jinými českými učiteli. A tam vlastně ty výsledky se ukazují, že jsou velmi, velmi podobné. Zase se tam projevuje to, co jsem již zmiňovala u těch jiných šetření, že třeba hodnocení kázně, to je ten třetí sloupeček zleva, tak vlastně v něm jsou ti absolventi učitele naživo o něco podprůměrnější než čeští učitelé. Naopak to třeba, jak zajímavě vyučují, tak je hodnoceno o něco kladněji.
ale v průměru jsou vlastně na tom vesměs podobně jako ti učitelé, kteří jsou často již zkušení. Takže to je vlastně dobrá zpětná vazba ve finále, že i ti začínající absolventi ve srovnání s průměrně zkušenými učiteli obstojí. Takže využíváme tady tu celou řadu různých indikátorů, které nám přinášejí opravdu velmi pestré informace. A je důležité mezi sebou ta data takto propojovat, srovnávat si ty výpovědi, jestli se tam objevují nějaké trendy napříč těmi daty a nikoliv z jednoho grafu vlastně usoudit nějaké zásadní rozhodnutí pro ten vzdělávací program. A nýbrž opravdu sledovat to, řekla bych, dlouhodobě v čase, sledovat to z různých zdrojů, ověřovat si kvalitativně ty informace, jak zde již bylo řečeno. A vlastně hlavním ukazatelem toho, jestli ta evaluace je pro nás užitečná, je to, jak s ní dokáže pracovat ten vzdělávací tým. To, že máme nějakou pěknou zprávu a jsou to nějaká líbivá data, tak to je jedna věc, ale opravdu zda to nějak pomáhá učení, zda to pomáhá té kritické reflexy v tom týmu, tak to je pro nás vlastně to gro, protože ta evaluace by dle té naší filozofie měla sloužit především učení, nikoliv nějaké kritice, jenom říkání, co je špatně, ale vlastně poukázání jak na ty silné stránky, tak na nějaké příležitosti ke zlepšení. A proto velmi úzce spolupracujeme s tím vzdělávacím týmem a diskutujeme ty cíle, tak jak tady bylo řečeno, vlastně, abychom se vůbec normativně dohodli, co je pro nás důležité, a potom je možné se bavit o tom, jak to vyšlo a co nám vlastně tady ty informace říkají. Takže je to vlastně takový neustálý cyklus a já ráda říkám, že ta evaluace vlastně přivádí lidi k jednomu stolu, že se vůbec bavíme o té kvalitě společně a vlastně nastolujeme to téma, musíme si vydefinovat ty cíle a možná někdy i to je samo o sobě užitečnější než třeba potom, jak dokážeme vytěžit ty výsledky vždycky, ale vůbec potřeba se shodnout na těch cílech je opravdu z té naší zkušenosti extrémně cenná. Tak tolik asi za mě. Odkážu vás ještě na ty webové stránky, kde, jak jsem říkala, tak se snažíme dávat dostupné ty naše nástroje, protože se cítíme být privilegováni k tomu, že můžeme takhle rozsáhlou evaluaci zkoušet. Tak proto jsme vlastně všechny naše metodiky, ty nástroje zveřejnili, případně pokud byste měli dotazy ještě dílčí, není problém se na nás s kolegyní obrátit a vlastně během několika týdnů se tam objeví i ten sebehodnotící software na základě toho šetření TALIS, takže to bude když tak k dispozici a chtěli bychom ho do budoucna i rozvinout tak, aby měl specifické otázky pro učitele ve školách, že to nebude nikoli pouze pro studenty učitelství, ale i pro učitele v praxi. Tak to taková malá reklama, pozvánka. A teď budeme opravdu rádi, když budete mít jakékoliv dotazy, případně když byste nám řekli, co třeba s vámi rezonovalo, co vám přijde zajímavé, že říkáte, to by bylo skvělé třeba něco podobného dělat, nebo to už děláte nějakým jiným způsobem, který by zase mohl inspirovat nás, tak budeme moc rádi za případné komentáře. Takže děkuji za velmi přínosný, inspirativní příspěvek. Já bych jenom chtěla říct, že přece jen společnost Učitel naživo má specifické podmínky, což jste tady i říkali. A my vlastně realizátoři toho odborného panelu chceme samozřejmě ukázat našim účastníkům všechno, co je možné dělat v tématu evaluace, jak pojmout tuto problematiku i z jiného pohledu. A jsme si vědomi toho, že každá instituce nemá, především ty třeba menší instituce mají trochu jiné možnosti, podmínky, limity a prostředí a ne každá vzdělávací instituce si může dovolit třeba tak kvalitně analyzovat data. Tak proto děkujeme i za sdílení dat s učitele naživo.
za tedy ty vaše odkazy, na kterých se můžeme ještě podívat a určitě z toho i čerpat. Takže moc děkujeme. A teď tedy otvírám diskuzi. Máme trošičku, teda ne trošičku, ale docela zkus, ale nevadí. Diskuze určitě, o diskuze určitě nepřijme, pak, když bude zájem. S dovolením, jestli mohu vstoupit, měla bych dotaz? Ano, Moniko. Paní Zavadilová, paní Korábová, já bych se ráda zeptala, vy jste někde zmínili, že jste dělali focus group s žáky. Mě by zajímalo, jak se to vlastně organizačně zvládli? Museli jste se ptát ředitele, neměl problém ředitel školy s takovouto akcí a co třeba i rodiče těch žáků? Ptali jste se jich nebo to nebylo nutné? Můžu okomentovat, to byli vlastně žáci našich, kde, na školách, kde probíhají naše praxe, tudíž ten kontakt byl vlastně přes ty provázející učitele, respektive my s těmi školami dlouhodobě spolupracujeme, takže jsme i v kontaktu s vedením, ale vlastně přímo to domů byl ten provázející učitel a my jsme se čistě takhle prakticky nespojovali s tím vedením a pokud ten provázející učitel souhlasil, tak potom jsme připravili informovaný souhlas, který měli podepsat vlastně zákonní zástupci těch žáků. A také vlastně ta skupina nebyla to celá třída, bylo to vždy nějakých 8 až 10 žáků, někdy byly i namixovaní z různých tříd, takže pokud by tam byla bariéra na straně těch rodičů, co se týče toho souhlasu, tak bychom mohli to vlastně změnit. A ještě možná poznámka, že vlastně ty žáky jsme vybírali anonymizovaně, že jsme dostali seznam nebo nějaké číselné označení těch žáků a opravdu poctivě jsme to v softwaru generovali, jak ty žáci budou do té focus group zařazeni, aby to bylo náhodné, aby jsme nevybrali jenom ty žáky, kteří budou spokojení a řeknou nám, že všechno je skvělé. Děkuji vám, děkuji. Takže jak jsem si všimla i v chatu, tak hodně vlastně otázek bylo na vlastně dopad na žáky, dopad má vzdělávání na žáky a vůbec tedy ta žákovská problematika, takže tam odpovězeno bylo a myslím, že hodně jsme se také dozvěděli, jak psala Kateřina i z té naší prezentace, která byla tedy velmi podrobná, velmi inspirující. Tak... Další dotazy nevidím, takže milé kolegyně, moc vám děkujeme za tento příspěvek. Pro mě to bylo tedy velmi obohacující a určitě se těšíme na další spolupráci a děkujeme za dnešní tedy vstup. Tak a čeká nás poslední příspěvek, nicméně i z toho posledního příspěvku v tom dopoledním bloku můžeme využít konkrétní návrhy evaluačních nástrojů, které byly vyvinuty v projektu APIV B k dlouhodobému sledování kvality vzdělávacího programu. No a jak se tyto evaluační nástroje aplikují v organizaci, nám představí paní doktorka Ivana Musilová, která se sledováním kvality DVPP věnuje právě v projektu APIV B Národního pedagogického institutu. A pojďme na to. Já moc děkuji za příležitost vám ukázat naše výstupy a naši konkrétní zkušenost z projektu APIV B. Já jsem tu prezentaci přednášela s chvíli okolností na podzim v rámci České evaluační společnosti a vyvolalo to docela dobré jako reflexe, tak doufám, že i vy si z toho budete moci vzít nějakou inspiraci pro vaši práci. Tak nejprve tady k tomu rámci, ve kterém se pohybuji v tom projektu APIV B, jde o systémový projekt, který vlastně už běží několikátým rokem, jak vidíte na slajdu, začali jsme v roce 2017 a cílem je vlastně zvýšit odborné kompetence pedagogů a pedagogů škol v oblasti společného vzdělávání. Ten projekt je poměrně velký. Fungujeme tak, že vlastně je zapojených 36 škol v rámci celé České republiky
řízené. Je to vlastně přes 14 center podpory, které využívají vlastně regionální střediska národního pedagogického institutu. Zapojených máme už 3,5 tisíce pedagogů a školíme je v nějakých 30 vzdělávacích programech, které jsou jednodílné nebo vícedílné, ale podstatné je to, aby jste si představili tu šíři, že vlastně každý druh té školy, to znamená mateřská, základní, střední, má svoji vlastní mutace, čili těch programů je 90. Vedle toho bohatého vzdělávacího programu ještě nám chybí vlastně mentoři, kouči a experti, vlastně, kteří jsou posíláni na školy podle jejich potřeb. Ten tým je tedy obrovský, máme tam 100 lektorů, máme asi 30 členů, mentorský tým, koučovací tým a hromady vlastně expertů, kteří pokrývají velmi široké spektrum vlastně, a tak tímto způsobem je dodávána podpora těmto školám. Čili vidíte, že ten projekt je skutečně má jako velký jako zásah. Tady máme vyjmenované ještě jednou ty druhy poskytované podpory. Podstatné je to, že na školách působíme v tom pedagogickém sboru. Minimálně 8 pedagogů je zapojeno na škole a pracujeme i s managementem škol. Pro obě dvě tyto cílové skupiny jsou tedy speciální jako témata. A jak jsem říkala, že je těch 30 základních, tak ti pedagogové si mohli vlastně podle svých vlastně, jak to řekla, podle svých znalostí nebo ředitel jim zvolil vlastně dané téma pro tu školu, aby se k tomu posouvali vlastně všichni společně. Čili tiše závidím tady kolegyně, jak říkali, že vlastně měli nějaký kompetenční model. Tady to vlastně v tomto případě moc s tím pracovat nejde, protože my vlastně pracujeme s individuálními potřebami a posouváme jenom ty kousky, které vlastně byly potřeba, bylo potřeba s nimi pracovat. Ještě bych řekla, že vlastně pokud byste někdy pracovali v té oblasti inkluze, tak jsme zapracovali na vynikající aplikaci zapojmevšechny.cz, kde vlastně je hromada interaktivního materiálu, jsou tam články, jsou tam videa, nejrůznější vlastně podklady vlastně k posunu těch pedagogů a s tímto vším se jakoby pracuje. Takže pojďme dál. Teď už bych se chtěla věnovat vlastně tomu té evaluační části. A máme to postavené tak, že vlastně na vstupu jsme dělali vlastně vstupní šetření potřeb učitelů a managementu škol v té oblasti inkluze. Tam jsme se zaobírali stavem té školy, jak jsou na tom, jak jsou připraveni u konkrétních typů vlastně speciálních vzdělávacích potřeb. To, co tady vlastně byl velký problém z hlediska evaluace, byl takzvaný ten měřící etalon inkluze, že on je velmi široký, velmi specifický a vlastně jsme zjistili, že nemáme k čemu, prostě není tady nějaký ten základní výzkum, který bychom mohli jednoduše vzít a použít. K tomu tady vlastně tyto parametry vlastně nebyly pro tu operacionalizaci stanoveny, takže jsme si je museli nějakým způsobem najít aspoň nějaké ty základní a tyto vlastně znova pak budeme opakovat v tom závěrečném šetření. Jinak celý ten postup máme opět založený na Kirkpatrickově modelu, který tady už byl dneska zmíněn. Používáme ke zjišťování znalostí a očekávání takový předdotazník, který jde vlastně zároveň s přihláškou vlastně na jednotlivé pedagogy. Potom používáme operativní zjišťování spokojenosti přímo po realizaci toho vzdělávacího programu. Ale vedle něj máme ale i osobní zpětnou vazbu, která je tvořená tím, že vlastně ta centra podpory komunikují s těmi
s těmi lektory, takže je to kvalitativně kvantitativní zpětná vazba. A dále ještě pracujeme s takzvaným pedagogickým portfoliem, což je vlastně průběžné zjišťování. Paní Musilová, já se moc omlouvám, ale my stále vidíme jenom ten druhý slide. Aha, tak to tedy nevím. Já jsem na slajdu design evaluace, takže je tam nejste. Tak tomu teda nerozumím. Teď už vám to skáče? Ano, teď to skáče. Ano. Tak dobře, tak budeme používat teda ten druhý kanál. Tak vlastně používáme vedle té operativní zpětné vazby ještě takzvané pedagogické portfolio, kde vlastně máme otázky zaměřené vlastně na zjišťování přínosů a přenosu do praxe. Tato portfolia vlastně mají pedagogové průběžně otevřená vlastně po celou dobu vlastně spolupráce s námi a mohou tam průběžně zapisovat typu vyzkoušel jsem, podařilo se, nevyzkoušel jsem a tak dále. A tato portfolia si mohou potom i vlastně vytisknout a třeba si zařadit do svých portfolií. No a na konci vlastně toho projektu, tam se nyní nacházíme, probíhá závěrečné šetření, kde vlastně budeme srovnávat ty vstupní a výstupní indikátory, které jsme si stanovili. Takže to je zhruba tak k tomu designu a k tomu kontextu, ve kterém se pohybujeme. Tady jsem se podobně jako kolegyně snažila zdůraznit nebo popsat vlastně aktéry toho dalšího vzdělávání. V té pravé části nahoře jsou vlastně lektoři, vedení, tvůrci a ta centra podpory, čili všichni vlastně takové ti organizační pracovníci. A na té druhé straně jsou ty, na které se působí, čili to je škola a její vlastně účastníci, kde je pedagogové, tak management, tak ještě ostatní pedagogičtí pracovníci. A vedle toho ještě tady máme veřejnost a instituce státní správy, které také nějakým způsobem podporujeme v té oblasti inkluze. To, co, k čemu bych se chtěla v této prezentaci věnovat, tak je právě ta rychlá zpětná vazba z dalšího vzdělávání. Podívat se vlastně na ten detail, jak jsme museli tu situaci řešit. Z hlediska nějaké takové sociologické terminologie, vlastně to, co vlastně řešíme tímto způsobem, to je klasický panelový výzkum, protože máme dopředu jasné vlastně spoluúčastníky, kteří se nám sem tam mění, jsou tam občas i jednorázoví, ale základ zůstává vlastně stejný. Jde tedy o kontinuální výzkum v čase. To, co tady bylo v té velké šíře a v tom velkém záběru nutné řešit, tak je byla vlastně ta rychlá operativní zpětná vazba z těch všech vlastně akcí, které probíhají. Představte si, že těchto akcí je zhruba nějakých třeba 350 ročně nebo prostě téměř ke 400. Jsou také měsíce, že jich je třeba 50 a 60. Čili pro řízení toho projektu se tady ukázalo, že je vlastně velmi důležité mít tuto rychlou zpětnou vazbu, aby bylo zřejmé vlastně, kde se vlastně pohybujeme a nějakým způsobem řešit právě tu kvalitu našeho působení. K tomuto jsme začali teda využívat online dotazník. Tady musím říct, že bez podpory naší interní databáze bychom toho vůbec nebyli schopni. Pokud vlastně máte jeden program a ten vám běží vlastně v průběhu celého roku, máte tam nějaké účastníky, tak si dovedu představit třeba, že to jde bez podpory jako databáze, ale v tomto jako velkém a plošném záběru se ukázalo, že to vlastně vůbec není možné. Takže díky té databázi jsme schopni vlastně dělat jakoby celoplošnou tu zpětnou vazbu. Já jsem původně myslela na začátku, že budeme dělat nějaké výběrové
výběrová jako šetření, ale to se ukázalo právě z hlediska těch požadavků manažerů konkrétních vlastně produktů, že toto vlastně vůbec není možné a že skutečně je požadavek na tu celoplošnou vazbu vlastně napříč všemi našimi školami a napříč všemi tématy. Takže jsme se byli nuceni schopni se s tím nějak jako technicky jako vypořádat, čili nám každý den, kdy jde vzdělávací program, tak večer vlastně v noci nám odchází automaticky online dotazník vlastně účastníkům a po týdnu se vlastně dělá takzvaná automatická urgence, kdy vlastně se ten evaluační dotazník zaurguje, aby skutečně byl vyplněn. To, co tady bylo jako také zajímavé, tak to bylo rozsah toho šetření, protože my jsme si byli vědomi toho, že když vlastně takhle dlouhodobě spolupracujete s těmi účastníky, tak je nutné, aby to nebylo příliš vlastně náročné, čili muselo to být něco jako jednoduchého. Vedle toho online dotazníku tedy ještě děláme tedy kvalitativní šetření, která nám také pomáhají v tom sledování té kvality. Potom tady jsou ještě ta portfolia dlouhodobá průběžná, která také vyhodnocujeme, ale jenom jednou ročně. K tomu ještě jsou jakoby podpůrné takové informace k tomu řízení. A to jsou tedy jednak ty osobní vazby konkrétních metodiků v centrech podpory s lektory i s účastníky. Oni tam vlastně dochází na ty akce a vlastně vyhodnocují je. Zároveň ještě samotná centra podpory vlastně jsou autoevolována jednou ročně a tyto informace jsou vždycky důležité pro to řízení těch konkrétních aktivit, čili ta autoevaluace má konkrétní části vlastně pro manažery, kteří vlastně řídí ty konkrétní produkty. To, co jsme si dál vyvinuli, tak byl index rychlé zpětné vazby, ten bych vás tady ještě seznámila. Další, to, co bylo podstatné, nebo to, co se vlastně ukázalo i na základě těch dat, že je nutné vlastně pořád se věnovat kvalitě těch lektorů a podporovat je v průběhu toho dlouhodobého působení. A pracovat i tedy s těmi kvalitativními informacemi, podobně jak říkali kolegyně, učiteli naživo i tady, není možné jenom spoléhat na tu kvantitativní zpětnou vazbu. Ještě bych chtěla říct, že v tomto velkém, v té ploše se musíme nějakým způsobem věnovat i jako různým typům kvality. Ta jedna je kvalita vlastně týdenního pravidelného reportu toho vzdělávacího programu, protože tam se musí vlastně čistit ta data nějakým způsobem, podporovat tu návratnost. A zároveň tyto pravidelné reporty sloužily těm metodikům v centrech podpory k její práci, protože oni museli nějakým způsobem motivovat ty školy, aby se vybírali konkrétní témata, další konkrétní lektory a tak dále. Čili tento report je vlastně takovým stěžením, bych řekla, takovým monitoringem vlastně té kvality, protože obsahuje nejenom tedy kvantitativní data, ale i kvalitativní. Potom jsou tam vlastně ještě do tohoto zapojení i lektoři, protože vlastně dostávají oni sami zpětnou vazbu vlastně ze svého působení. Dále ještě pracujeme s indexem toho lektora, protože se koukáme v čase, jak ti lektoři vlastně na tom jsou, jestli takhle kvalita jejich je vlastně rostoucí, stejná a podobně. A ta data vlastně natáčíme i vlastně na konkrétní témata, i na konkrétní školy a tyto data slouží vlastně k tomu řízení toho projektu. No a jednou ročně vlastně vezmeme všechna ta data evaluační a dáme je vlastně do jedné zprávy vedle sebe, abychom viděli, jakoby, která ta doporučení jsou potřeba udělat, abychom zase tu kvalitu drželi. Čili ta práce s těmi daty je tady poměrně intenzivní.
A musím říct, že proto, aby to sloužilo vlastně k něčemu, tak bylo hrozně důležité na začátku právě stanovit si přesně ty cíle, k čemu ta evaluace má sloužit. A tady vlastně jednoznačně to bylo vlastně uřízení toho celku, po celé České republiky, konkrétních regionů. Tady je vlastně úplně velmi jednoduchý dotazník, který vlastně je naším stěžejním materiálem, kterým zjišťujeme vlastně situaci v těch regionech a v těch jednotlivých školách i přes jednotlivé lektory. Je velmi jednoduchý, je založen tedy na spokojenosti, na šestibodové škále. To, co je důležité, nebo s čím tady bylo pracováno, je vlastně zásadní odmítnutí školního hodnocení, protože když se podíváte na spousty evaluačních dotazníků, je založeno na školním hodnocení a toto úplně není vhodné jako použít pro zpětnou vazbu dalšího vzdělávání a specificky pedagogů. Protože si dejme otázku, kdo chce mít horší známku než třeba dvojku, že? Jedničku nebo dvojku. Proto tedy ta škála tady byla roztažená na šest bodů a byla otočená. První je tedy nespokojenost a potom je ta spokojenost, aby vlastně to vědomí, hodnocení prostě bylo, nutilo vlastně ty učitelé se zamyslet, jo, nad použitím konkrétního čísla. Tím, že my tady toto máme jako kvantitativní vlastně výzkum, tak právě tato věc byla jakoby velmi důležitá. Dále ještě vlastně to hodnocení je doplněné kvalitativním komentářem. A to je pro nás velmi důležitý zpětný zdroj, to kvalitativní vyjádření, protože tam se právě ukazují potřeby těch lidí, zpětná vazba ke konkrétnímu tématu a tyto věci se velmi dobře a potřebně vyhodnocují. Z toho vlastně se čerpalo. To, co je jako zajímavé nebo pro nás bylo velmi důležité, že tenhle ten dotazník je vlastně univerzální. Že jak máme velmi široké vlastně to tematické spektrum, tak vlastně tímto způsobem můžeme vyhodnotit vlastně univerzální jakékoliv téma v jakémkoliv čase. Tak, teď z těchto dat my bereme vlastně průměry. A ukazuje se, že tyto průměry mají velmi dobrou diferenční schopnost a to, co jsme si stanovali na začátku, čili aby nám to velmi jako diferencovalo, tak to se tady děje a využíváme zhruba tři body vlastně na té šestibodové škále, čili to diferencuje velmi dobře. A už se z toho stalo vlastně standardizovaný ukazatel, než máme zpátky více jak 20 000 dotazníků, čili dá se s tímto způsobem pracovat i vlastně z hlediska norem, že víme, co je průměr, podprůměr, nadprůměr. Představte si, nebo to se podíváme potom ještě dál, že vlastně tato data se dají otáčet nejenom tedy na přijetí témat konkrétních lektorů, a dá se z toho dlouhodobě vlastně vytáhnout i životní cyklus těch témat, jestli je nějakým způsobem třeba aktualizovat nebo vyřadit nebo vlastně něco s ním prostě podniknout podle toho, zase podle těch kvalitativních dat. Samozřejmě tam z toho jde také vidět, jak ty školy vlastně přijímají to celkově to další vzdělávání. To se ukázalo dál, tak tím, jak je to velmi jako jednoduché, tak ten index slouží i, nebo sloužil k doporučování obsahu i konkrétních lektorů. A to bylo něco, co jsme ani nečekali, ale ta centra podpory se vlastně s tím indexem velmi dobře a jednoduše vlastně pracovali sami. Celá ta jednoduchá metodika má i potenciál vlastně pro přímé využití do nabídky obsahu. Dají se tam vysledovat i ty potřeby a dá se to samozřejmě zužitkovat i marketingově.
Teď už bych vám ukázala konkrétní věci, které jsme tím indexem vlastně podchytili. Tady máte vlastně celoroční vyhodnocení vlastně toho indexu. A jak vidíte, pohybuje se poměrně dost vysoko, ale ukázalo se nám tam, že jsou lektoři třeba velmi dobře hodnocení v odbornosti, ale méně už je to vlastně v dostatku příkladů pro praxi pedagoga. No a na základě tady toho jsme vlastně začali vlastně pracovat s metodikem, který začal podporovat konkrétní lektory. A vlastně existuje takzvaný výcvik lektorských dovedností, ale rozšířili jsme ho i o výcvik vlastně inkluzivní pedagogiky a pracujeme tímto způsobem už 2 roky. Takže to byla třeba jedna z věcí, které se podchytily. Tady to je například ukázka, příklad vlastně hodnocení konkrétních témat. Máme tady témata pro mateřské školy a pro základní školy. A tady vidíte vlastně na chvostu jsou konkrétní témata, které mají nižší než ty vpravo dole, jsou tam ty tři modré šipky, tak ty mají třeba nižší hodnocení a opět se zase dalo pracovat, vlastně hledat ty příčiny, proč to tak je, a nebo pracovat konkrétně s obsahem těch témat. Nahoře je také ukázka toho, jaké jsou limity, protože tam vidíte vlastně ten první řádek, tam máme 7 dotazníků a index je 6,0. Tak tam jsme zjistili, že vlastně ten index, s ním je potřeba také pracovat opatrně a nechat ho chvíli, tak říkají, žít, protože on začíná fungovat až v čase, až když máte nějakých 50 dotazníků zpětné vazby, a to jak u lektorů, tak u těch témat, tak teprve potom vidíme, že se jakoby stabilizuje a dá se s ním pracovat už jakoby velmi, dá se na ně spolehnout, jinými slovy. Tady jsem vám chtěla ukázat hodnocení, půlroční hodnocení lektorů. I když teda nerada dávám nějaké nálepky, tak dá se to tím, jak dostávají ta data samotní lektoři, tak vlastně to funguje velmi dobře i z hlediska toho, aby se oni sami měli motivaci se nějakým způsobem posouvat. Tady máme ukázku nějakého průměrného vyhodnocení lektora. Pak tam máme druhý řádek vynikající, ten vidíte, že je v zelených číslech, má vysokou zpětnou vazbu 5,6 ze 6. A pak je tam pod tím frekventovaný, ten má 19,20 zpětných vazeb a 5,30, takže velmi, velmi dobré. A dole je vlastně slabší lektor. A jak vidíte, prostě to byl takzvaný zkoušeč, protože on si zkusil dvakrát něco lektorovat a ukázalo se, že ta zpětná vazba není úplně nejlepší, takže vlastně sám vlastně ten člověk s tím přestal, protože jak vidíte, po půl roce vlastně má pořád stejnou zpětnou vazbu a nejspíš už se tedy něčeho dalšího nezúčastně. Takže to je pololetní posun. Tady máme ukázku toho, jak se třeba dalo pracovat s těmi regiony. To jsou průměry za regiony a když se podíváme třeba do toho prostředního nebo do toho sloupečku napravo, tak tam máme vlastně posuny toho indexu a jak vidíte, v červnu 2019, v lednu 2020, postupně nám to přichází z těch červených barev vlastně do žlutých a navyšoval se nám tam ten index, čili ta kvalita, víme v čase, že nám vlastně narůstala. I když ta čísla prostě nebyla špatná, tak prostě v průběhu let se nám to navyšovalo. Není to o mnoho, ale ta kvalita se tam zlepšuje.
tady jsem vám chtěla ukázat vlastně ukázku portfolia, jak vypadá. Samotná myšlenka pedagogických portfolií je samozřejmě jako úžasná, pracovat si s vlastním potenciálem. My jsme ta portfolia vlastně dostali jako povinná z hlediska operačního programu, že je máme dělat, že máme vlastně dlouhodobě vyhodnocovat. Takže jsme si dělali na to vlastní formulář a v rámci toho jsme tam zařadili otázky právě na dlouhodobý přínos konkrétních těch projektů, konkrétní podpory, kterou tam vlastně si ti účastníci vyhodnocují a na konci si právě můžou to portfolio vytisknout a zařadit si ho, zařadit si tady tu účast projektu vlastně do svého vlastního portfolia. Tady máte vlastně vlevo konkrétní strukturu, čeho se třeba ten konkrétní účastník mohl účastnit a když si tam napsal popis toho, jak mu to pomohlo nebo nepomohlo, tak se to pak může zařadit do toho portfolia. Já bych tedy nějakým způsobem shrnula, jakým způsobem využíváme ta evaluační data v projektu. Jinak je to tedy k řízení aktivit, k řízení aktérů, k podpoře lektorů, k podpoře účastníků. Zároveň má nám vlastně tady tahleta část konkrétní, kterou jsem vám tady ukázala, slouží jako kontrolní mechanismus a ještě vlastně podporuje i ten životní cyklus produktu nebo respektive kontrolu jeho, může ho kontrolovat v čase. Takže to je zhruba to základní schéma. A chtěla bych svoji prezentaci zakončit návrhem spolupráce, protože ten evaluační systém rychlé zpětné vazby je velmi jednoduchý pro respondenty i pro uživatele a má opravdu vysokou využitelnost pro ty vzdělávající instituce, protože je už vlastně nějakým způsobem standardizovaný. Pokud tedy byste chtěli nějakým způsobem spolupracovat nebo využívat ho, tak jsme otevření ke sdílení tedy těch zkušeností, k přidání vlastně i norem toho indexu, ke sdílení zkušeností, jak ho vlastně implementovat. A budeme velmi rádi, když to nějakým způsobem pomůže dalším institucím. Takže za mě vše. Tak děkuji, paní Musilová, za nabídku spolupráce a za váš příspěvek. A chtěla bych se zeptat, jestli má někdo dotaz na paní Musilovou, jestli se chtěl někdo zeptat na tento systém, který vyvinuli. Takže dotazy nejsou. Bohužel vždycky ten poslední, který je vlastně před obědovou pauzou, to má nejhorší, že se všichni těší na oběd. Takže paní Musilová, moc vám děkuji a těšíme se na tu spolupráci určitě. Děkujeme. No a milé kolegyně, milí kolegové, jsme tady před obědovou pauzou. Cílem těch dopoledních výstupů vlastně bylo, abychom se naladili na to téma evaluace, kvalita, autoevaluace ve oblasti dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků a ve vzdělávacích institucích. A já věřím, že jste načerpali dostatek inspirací z takové naší ochutnávky, která byla, myslím, že velmi, velmi pestrá, kterou jsme pro vás připravili. Čeká nás tady, jak jsem říkala, obědová pauza, po které se rovnou potom začne pracovat v rozdělených pracovních skupinách. Ty skupiny budou probíhat 3, to znamená, že ten systém vás automaticky rozdělí do 3 skupin, do takzvaných místností a společně potom s moderátorem skupiny budete diskutovat zhruba hodinu 50 minut o již tedy konkrétních věcech, které jsme navrhli v klíčové aktivitě kvalita DVPP. Pro nás, pro realizační tým, budou workshopy, nebo jsou workshopy velmi důležité. Chceme znát samozřejmě vaše názory, postřehy, což potom využijeme k naší další práci v projektu.
Jak jsem naznačila, tak workshopy povedou moderátoři, které vám teď nyní představím. Takže první skupinu povede pan doktor Taufer, ředitel základní školy v Rýmařově. Druhou skupinu povede lektor, mentor, coach, pan magister Daniel Janata. A třetí skupinu povede Luboš Lisner, ředitel základní umělecké školy v Praze na Smíchově. Děkuji, Boši. Tak a nyní tedy vyhlašuji obědovou pauzu, která bude půl hodiny, to znamená, že se sejdeme opět ve 12.15, tedy ve čtvrt na jednu, a jak se přihlásíte, tak už budete rozděleni tedy do těch skupin. Takže pokud máte něco k obědu, tak vám přeji dobrou chuť, a nebo si jenom odpočiňte u kafíčku, osvěžte se a těšíme se s vámi zase odpoledne. Takže Moniko, řekla jsem všechno, nebo ještě chceš něco doplnit? Moc děkuji. Já jenom asi doplním, vážení účastníci, zůstaňte prosím přihlášení. Neodcházejte tady z tohoto panelu Zoom, z platformy Zoom, abychom vás mohli teď rozstřídit a poté, až se vrátíte, tak už budete ve svých skupinách. Děkuju, paní Plicová, děkuju vám účastníci a dobrou chuť. Takže milé kolegyně, milí kolegové, vítám vás opět v plénu. Jsme v plénu, Evičko, funguje to všecko? Ano, teď už bychom tady měli být všichni. Myslím, že jo. Ano. A před úplným závěrem nějakým způsobem stručně shrneme závěry z našich pracovních skupin. Chtěla bych tedy poprosit moderátory o prezentování takových těch stěžejních myšlenek nebo informací z jednotlivých workshopů. Původně jsem myslela, že hezky to bude po pořadě, skupina 1, 2, 3, ale protože Luboš spěchá, tak mu dáme přednost. Takže Luboši, prosím. Díky, žáci už skoro klepou na dveře, těší se na orchestr, nemůžou se dočkat, takže já to vezmu hodně rychle. Začnu poděkováním, chtěl bych poděkovat všem kolegyním, které se zapojili vlastně úplně všechny, které jsme tam měli, do evokace, která byla poměrně bohatá. Pak jsem získal i nějakou zpětnou vazbu k tomu obrázku toho příběhu autoevaluace. Nějaké nástroje jsme vymysleli i pro fázi na konci vzdělávacího programu a po konci vzdělávacího programu. A to, na čem jsme byli domluveni, že krátce odprezentuju. Je to, jak může Ministerstvo školství nebo projekt SIPO podpořit vzdělávací instituce v takovém tom bohulibém záměru udělat užitečnou autoevaluaci. Tak mám tady několik námětů, se kterými vás seznámím. Tak podle kolegyň by bylo velice přínosné, když by bylo zorganizováno nějaké sdílené dobré praxe mezi vzdělávacími institucemi, aby nehledali třeba už to, co je vytvořeno a to, co někde jinde funguje. Potom by jim taky moc pomohlo, když by měli nějakou strukturovanou informaci o různých cestách a možnostech, tedy co v jednotlivých fázích zvolit a jaký to může přinést efekt. Zkrátka něco pro rychlou orientaci, co můžeme použít, plus jak na to, jak postupovat.